Pozor, toto bude začátek přenosu, začátek dnešního večera, kdy si dovolím uvítat vás tady v sále, v divadle Kampa, a taky pozdravím ty, kteří se třeba doma dívají, nebo kdekoliv se dívají na své monitory, buď teď na živý přenos, anebo z nějakého záznamu. Dobrý večer. Petruška. Výborně. Petruško, vítejte. Vy jste jedna? Sama? Tak tamhle máte místo nahoře. Tam je jedno místo. Jestli tím nepohrdnete, tak čeká na vás. A já, začneme teda jako bez hostů, jo, dneska, protože, no tak co máme dělat, prostě tady nejsou. Tak si pustíme film pro začátek, ze kterého ten film má 14 minut, je to krátký film, a po filmu se dostaví režisér filmu i protagonista filmu, kterým budete moci klást své otázky. Tak teď si pustíme ten film, poprosím kluky, zkoukneme to. Já, když jsem se poprvé dozvěděla o tatínkově nemoci, tak v první řadě jsem tomu absolutně nechtěla vůbec věřit a bylo to pro mě něco naprosto nepředstavitelného. Když se dovíte o takové závažné nemoci, zůstává vlastně ve vás děs, strach a panika. A to jsou, jak známo, hrozně špatní reakci. Ten strach, ten je silný, velice silný. A když to mám říct upřímně, tak do dneška ve mně je. Ten můj příběh začíná už před 15 lety, v roce 84, když jsem si tady na hrudi našel mateřský znamínko, který se začal prudce rozvíjet. Následovala potom operace u pana primáře Borče v liberecké nemocnici, kde se zjistilo, že to je vlastně rakovina kůže, lékařsky zvaný melanom. Za 5 let došlo u pana inženýra k metastáze. Ten postup byl velmi rychlý, tak rychlý, že když jsme ho poslali chirurgům k vyndání, k vyříznutí, tak odmítli další výkony, protože ten nádor prorůstal do hrudníku a byl v blízkosti velkých cév, takže chirurg nemohl výkon provést. V té době jsme dostali nabídku, že máme jít do Švýcarska, bylo to krátce po revoluci a po té sametové revoluci. A manželka slíbila, že tam pojedeme, ale v tom takovém březnu už, když se zjistilo, že vlastně umírám, že se s tím nedá, s tou nemocí nedá nic dělat, tak sdělila těm našim přátelům, že do Švýcarska jet nemůžeme, a oni na to reagovali báječným způsobem, že mě si dali k telefonu, zavolali mě, že se můžu uzdravit, když použiju nějakou zvláštní metodu, která se jmenuje Boyceova metoda, a ta spočívala v tom, že když nebudu 42 dní jíst, takže vlastně ty nádory mohou strávit. Vžijte se do pocitu ženy, manželky a matky, která vlastně celý život se stará o to, aby všichni jedli. Aby jedli dobře, aby jedli včas, aby to jídlo bylo kvalitní. A najednou stojíte před faktem, že nesmíte nic, nic. Já sama mám jíst a můj muž nedostane nic k jídlu. To je prostě pocit, který je zoufalý.
musím říct, že první 2-3 dny jsem skutečně pocitoval hlad. Po třech dnech už hlad přešel. Dokonce mě ani nevadilo, když se obědvalo u nás doma, tak jsem seděl na druhé straně stolu a popíjel jsem si ty svoje šťávy a čajíčky a rodina mohla klidně obědvat. Sám jsem byl zvědavý, jak to dopadne, poněvadž tu léčbu jsem mu doporučil, i když jsem jí sám nevěřil. Ale jemu jsem řekl, že prostě to jediné je, co mu může pomoct. Během léčení, když mě ty nádory narůstaly dál, tak jsem chvilkama třeba i zapochyboval, protože jsem neměl nikoho, koho bych se mohl zeptat, jestli to probíhá správně. A to, ani ty lékaři to neznali. Prostě byl jsem úplně sám v tomhle tom. Ale znova vůli jsem to překonal. Dokonce v polovině hladovky mě jeden známý lékař to odrazoval. Asi 24 hodin mě trvalo, než jsem se srovnal ty pochybnosti. Ale pak jsem znova řekl, ano, já to musím dokončit. Teď je tady podzimně a nevlídno, ale tehdy před lety, když jsem tady trávil dny během ty hladovky, tak to bylo krásné počasí, to byl květen. Sedávali jsme tady s celou rodinou a tak jsem přemýšlel o ty současné situaci, o tom, jestli se to povede, jak to bude se mnou, co právě prožívám. Zkrátka docházelo mně, že to je nějaký přelom v tom mém životě, že prožívám něco, co asi každému není dáno, co může se povíst, co se taky nemusí povíst. Pochopitelně rodina mě dávala prostor pro to, abych měl klid, abych se mohl věnovat sám sobě. Do ničeho mě nemluvili, nechávali mě samotného, ale já jsem cítil takovou tu jejich podporu. Z něho vyzařoval úžasný klid a úžasná síla, kterou rozdával nám všem. Jednak z toho, že věřil sám sobě, že věřil tomu, že se uzdraví a uzdravuje, a tím vlastně povzbuzoval i nás. Tady je horská voda a ta je studená jako žiletky. A dneska už vlastně se tady koupu jenom já sám. A vnoučkové, když do toho vlezu, tak říkají, ten náš děda, ten se asi zbláznil. Každý den ráno, když člověk vyleze z postele a skočím tady do toho, samozřejmě člověk se oklepe a vždycky to není příjemný, ale musí si poručit. A je to součást takové ty terapie, že když chce být člověk zdravý, tak to musí podstoupit každý den. Tak já jsem ani během ty hledovky nezahálel a tady jsem se zabýval na chalupě děláním tady ty terasy a tady toho schodiště. A přestože už jsem měl tak půl hladovky za sebou, to znamená 3 týdny jsem hladověl, tak jsem měl pořád ještě dost síly na to, abych tady pracoval, jako bych se nechumelil. Dokonce jsem mohl jezdit autem, pracoval jsem, protože mám inženýrskou kancelář, tak jsem měl některé stavby rozpracovány. Prostě pracoval jsem, jako bych tu hladovku nedržel. Ani jsem tomu nikomu neřekl. S tím se nikdo rád nechlubí, s takovou záležitostí. Jenom mě všichni záviděli, jak krásně hubnu, a tak jsem jim říkal, že ten recept jim dám, až to skončím. V 40-denním hladovění jsem skutečně zjistil, i doktor Borš zjistil, že nemoc se zastavila a posléze, že ustupuje a že
tak, jak to pan doktor Borč nazval, se stal zázrak a že jsem se teda uzdravil. Já jsem samozřejmě v těch letech, které následovaly po tom uzdravení, přemýšlel o celém průběhu ty nemoci a došel jsem k názoru, že takováto nemoc vlastně nepřichází jen tak sama od sebe. Dospěl jsem k tomu, že vlastně ta příčina může být právě v tom stresu, který jsem měl dřív jako stavby vedoucí na stavbách, při velkých starostech. A těch starostí bylo někdy tolik, že jsem dával třeba těm stavbám a ty svoji práci přednost před tím, abych se věnoval rodině. Já jsem vlastně téměř nevěděl, že jsme vychovali dceru. To byla většinou záležitost manželky. Já jsem samozřejmě od té hladovky změnil veškerý svůj život, ale taky stravování. Podle té knížky toho pana Broise se ze mě stal vegetarián. Pokud jde o můj věk, tak tu hladovku jsem absolvoval ve 62 letech. A dneska teda je mě 70 téměř. Pracuju dost intenzivně, ale ne tak, abych se nějak přemáhal. Pracuju tak, když se mě chce, tak pracuji intenzivně, když se mě nechce, tak nepracuju. A ono to tak asi je správné, takové to vyvážení, protože musí mít člověk čas i na tu práci, i na tu rodinu, i na ten sport, i na tu kulturu, i na to náboženství samozřejmě, i na ty duchovní meditace a tak. Když už se vylízal z toho nejhoršího, tak pro něj najednou všechno začalo být strašně vzácný a on tak překypuje energií, že mě to někdy bere dech, protože já prostě nedokážu stačit tomu tempu, který on nasazuje. Zjistil jsem, že tím vyléčením, že jsem vlastně byl obdarován tou nemocí, že jsem byl přivedený na nějakou jinou cestu, kterou jsem dřív nepoznal. Naprosto jsem se uklidnil. Nevím, co to je rozčilování, nevím, co to je hádat se s lidma. Jednou to jsem procházel po ty krásné liberecké čtvrti na podzim a můj zrak tam padnul na krásně zbarvený podzimní strom od takový kanárkový žlutí přes oranžovou až do červený a já jsem tam stál u vytržení a vnímal jsem tu krásu a najednou kolem mě přešel člověk, který mě kdysi ublížil a já jsem najednou nevnímal tu krásu a uvědomil jsem si, že jak vlastně se ochuzujeme tím, že se zlobíme na něco, co jde mimo nás a co nemůžeme ovlivnit, toho člověka neovlivním v tím, ale ovlivním sám sebe v tom přístupu k němu. A rychle jsem to zapomenul, tu zášť a nejdu jsme se to. Tak.
No, ten titulek následuje film Sloni žijí dospalé. Když se tam objevil, je docela případný, protože tam jste si všimli, že to bylo v roce 2000, před 17 lety, a to bylo Standovi Dvořákovi 72 let. No, a on je tady dneska zase, pořád. Proto jsme tento dnešní pořad zařadili na Velikonoční pondělí, to se nám zdálo dobré, že Standa stále stává z mrtvých a pořád prostě je tady. Takže dovolte, abych vám tady pozval slona, Standu Dvořáka, který natáčí 90. rok svého života. Všem. A ještě bychom měli pozvat autora. Samozřejmě, tvého autora. A je tu i autor tohoto Stanislava, pan William Bontuk. Tady vidíte jako Standu, jak ten čas nějak se zastavil, protože teď jsme na tebe koukali, když ti bylo 72. A teď je ti teda 89 pryč. Ano. Běží to na ten 90. rok, no a vy můžete mít dotazy, protože jsme si říkali dneska, že pustíme ten film takhle pro začátek, abyste dostali tu představu, a můžeme klidně hned spustit palbu otázek, pokud máte otázky. Jestli dovolíš. Ty máš otázku? Ne. Doplněk. Viděli jste film, který byl natáčený teda téměř před 20 lety. Tímto pánem po 10 letech si tento pán vzpomněl, že by mohl natočit pokračování toho filmu. Zavolal mě, jestli ještě žiju. To už mě bylo 84. A já jsem říkal, jo, ještě žiju. Tak se mě zeptal, jestli by mohl přijet a že by na to navázal, protože zase toto byl určitý cyklus, to se poznali, že jo, který se jmenoval Spověď. A byl to, natáčel toto Fabio. A po těch 10 letech se rozhodli, že natáčejí pokračování, které si budou návraty. Návraty protagonistů a navážou na to, co bylo před 10 lety. No, takže po 10 letech přijel pan Politkovič za mnou a natočil pokračování, který máme taky tady sebou, ale je trošku delší a bylo by to asi únavný. A chtěl bych vás upozornit, že je možný toto pokračování najít na internetu, protože je to 5 roku starý film, tak ještě to tam pořád je. Pan Politkovič mě dneska říkal, že to je jeden z nejnavštěvovanějších filmů. Takže pokud budete mít zájem na pokračování, tak si najděte William Politkovič. Tam vám naskočejí filmy, které tento pán natočil. A asi čtvrtý v pořadí je film Návraty dokumentaristů. A to uvidíte, jak to bylo před 5 lety. No a další film by se mohl točit, až ti bude těch 100. Já jsem povídal, za 5 let už to zase bude další 10, takže můžeme natáčet za 5 let. Znovu. No, takže můj osud nebo můj příběh jste tady viděli a můžeme vypravovat. A můžeme vypravovat. Ano. No. Tak. Když jsme se, jenom ještě k tomu řeknu, jak jsme se ještě my dva potkali. Já jsem někde o Standovi mluvil jako na jevišti, jsem říkal, že je pan Dvořák z Liberce, a tak jsem to tak zmiňoval, a najednou mě přišel e-mail. Tak jsem si všiml, že o mě mluvíte, nebo co? To by bylo také dobré se někdy setkat. Tak jsem psal, no to tak to je rád. A pořád nám to nějak nevycházelo, vždycky, když jsem byl já v Liberci, protože totiž Standa je příliš čilý. On různě jako popojíždí po republice, má všude nějaké kamarády,
Takže já jsem jel do Liberce a napsal jsem mu, bohužel budu zrovna někde na Slovensku nebo někde, máme tam nějaký sraz nebo co. Takže pořád mi tak jako unikal, až se to konečně podařilo, že jsme se setkali, že jsme si dali takovou schůzku i právě se zde přítomnou dcerou Eliškou, kterou jste taky viděli v tom filmu před 17 lety. A tak jsme si tak jako chvilku povídali, on mi říká, nebudeme si přece vykat, já jsem Stanislav a hotovo, tykáme si. A já mu na konci toho setkání říkám, Stando, mohl bych tě poprosit, že by si přišel někdy do té duše K? A on mi říká, o to jsem tě chtěl požádat. Že bych přišel, protože Standa má v sobě ještě navíc ten jakýsi motor, tu touhu, ten příběh dál vyprávět, jak si šířit a povzbuzovat lidi, kteří třeba potřebují povzbudit, protože jsou v nějaký situaci, kdy to povzbuzení jim pomáhá. Takže on takhle ještě jako to chce dál rozšiřovat. Jeho energie skutečně jakoby neslábne. Dcera se nám svěřila, že s tatínkem navštěvují plesy a protože zeťák, tedy manžel té dcery, je hudebník a hraje tam v tom hudebním tělese na plese, tak musí tančit tatínek a že je problém ho dostat z parketu. Miluje swing, je to jeho jaksi doména. Údajně, já jsem se ptal, jestli by tady zatančil s dcerou a on říkal, klidně, jestli někdo zahraje swing, tak můžeme klidně tančit. Tancuje, je problém v jednu, ve dvě ráno ho dostat domů z toho plesu. Takže je to opravdu takový jakoby zvláštní úkaz energetický, tady standard Ořák, který jakoby opravdu podezřele, rovnou zeptáme se na základní otázky. Stando, bereš nějaké léky? Neberu. Ani na tlak? Ani na tlak. Ani na srdíčko? Na tlak si dám ráno prcka na lačno. To se natlakuješ? No. Takže ani na srdíčko? Ne. Na nohy? Co nohy? Dobrý. Všecko dobrý, všecko funguje. Já si říkám, proč tomu tak je, jestli to skutečně není tím, že jsem absolvoval tu hladovku. Že to je vlastně taková očistná kůra, která člověka hodí 10 let zpátky. Já si to tak vysvětluju, protože já se furt necítím na těch blížících 90. Já si říkám, kde se to ve mně vzalo. Já se furt cítím jako kluk. Nic mě nebolí, pohyblivý jsem, na procházky. Dvakrát za týden jsem v bazénu, plavu kilometr, pak jdu do sauny s kamarádama, tam si dáme ještě prcka vždycky v té sauny. No počkej, to řekni, kolik je těm kamarádům. No, mám tam jednoho kamaráda, který je ještě o rok starší, tomu je 90, už v loni na podzim, a jeden je mladší, tomu je 86, to je ještě takový. Tak tohle trio tam brázdí ten bazén. Jo. No. A hele, spočineš takhle. Když seš jako ten kluk a spočine tvé oko na ženské křivce? Ale jo, ráda, samozřejmě. My jsme vždycky za mladá říkali, že za hezkou ženskou a pěkným koněm se dobře podívat. No. Ano. No. Takže pořád? Pořád. Nedá ti to jako pokoj? Ne. To, já myslím, že my chlapi jsme furt klukama ještě, že jo, až do pozdního věku. Furt jsme kluci. Ideálně je to do smrti. Pak to prostě skončí a je to. Jo. Ještě bych to poznamenal, ty jsi říkal, že prostě jsem vlastně nastoupil takovou cestu toho sdělování, toho svého příběhu, aby to pomáhalo lidem. Já jsem v tom roce 90, když jsem skončil tu hladovku, tady to bylo, že jsem to skončil 1. června vlastně. Začal jsem tu hladovku 14. dubna a skončil jsem 1. června. Když to člověk začíná toho 14. dubna, vidí tu perspektivu, že první jídlo bude z 1. června, tak je to hrůzná představa. Jo? Tak, no, ale prostě řekli mě, že se můžu uzdravit, když to takto udělám. Že jejich, že známá těch Švýcarů, který mě to doporučili, se takto vyléčila už před 5 lety touto hladovkou a že tady je dodneška, že dokonce pracovala jako sálová sestra v nemocnici a že
ani nepřestala pracovat během hladovky, že pracovala celou hladovku jako instrumentářka na sále. Tak jsem říkal, no když to vydržela ta ženská, tak to musí vydržet tak. A tudíž, když jsem potom se vyléčil a zjistil jsem, že to není vůbec obtížný, protože hlad jsem měl první dva dny a pak už mohli jíst, vařit, mážit a já jsem vůbec nepocitoval hlad. A dokonce jsem celou tu hladovku absolvoval bez ztráty fyzických i psychických sil. Pracoval jsem, to tady bylo vidět, že jo, na stavbách, měl jsem stavby, jezdil jsem autem po stavbách, na kontrolní dny, byl jsem členem stavebního výboru, stavební komise při Národním výboru. Takže pořád jsem říkal, no tak to je metoda, kterou musím sdělit lidem, že to je možný se uzdravit. Takže první taky, co jsem udělal, jsem vzal knížku, kterou mě poslali z toho Švýcarska, podle které jsem se teda, to byla německá knížka, ale německy umím, tak jsem si to přeložil a podle toho jsem se léčil. A když jsem se vyléčil a vrátil jsem se z toho Švýcarska potom, v tom červenci, tak jsem říkal, no tak ta knížka by měla víc česky, především. Vzal jsem ten německý originál, přijel jsem sem do Prahy, zašel jsem na nakladatelství lékařské literatury Avicennum a říkal jsem, já jsem se vyléčil z rakoviny hladovkou. Tadyhle máte knížku, tady to je všecko napsané, je potřeba, aby se ji nechali přeložit a aby vyšla česky. A že to funguje, tak tady vidíte vzorek. Tak mi řekli, fajn. Tenkrát po revoluci v Sametový, to bylo všecko, co přišlo ze západu, ze Švýcarska, tak to bylo báječný, neprozkoumaný, takže to vydají. No, když to trvalo asi 3 měsíce a nic se nedělo, tak jsem tam zavolal, co se děje, a oni řekli, jo, bohužel, my jsme oficiální nakladatelství lékařské literatury a nám to tak naše komora neschválila, takže my to vydat nemůžeme, tak my vám to knížku pošlem zpátky. Tak mě ji pošlali zpátky, no a asi rok teda to leželo a nic se nedělo. A asi po roce jsem projektoval něco jednomu kamarádovi, který měl nakladatelství v Liberci a vypravoval jsem mu, protože jsem teda chtěl tohle tu knížku vydat a on mě povídal, hele, tak to já mám nakladatelství, já to vydám, dej mě to. Tak jsem mu tu německou knížku dal, on to nechal přeložit a že ji vydá. Když to už měl připravený k vydání, ten překlad, tak za mnou přišel a povídal mě, ty jsi během té hladovky psal prej deník. Já jsem byl, jo. Skutečně jsem založil první den, když jsem začal tu hladovku, tak jsem si začal psát deník, jak se cítím, jak jsem spal, jak mě bylo, jo, kde jsem byl. A říkal jsem si, kdybych to nepřežil, tak bude dokument nějaký, že jsem něco udělal třeba špatně. A když to přežiju, tak bude dokument, jak jsem to teda přečkal celý. A on za mnou přišel a říká, mohl bych tam otisknout ten tvůj deník, protože když to bude jenom suchý překlad ty knížky bez nějakého důkazu, tak to nebude ono. Ale já jsem přece jenom váhal, protože to je věc taková důvěrná. Mimo to tam bylo napsáno, to jste viděli, že ten primář Borš říkal, že se stal vlastně zázrak, protože to nečekal, že se mu uzdravím takhle. A tak takový zázrak by měl být takový vnitřní záležitost osobní. A tak váhal jsem, jestli tam mám k tomu dát souhlas. A protože jsem věřící člověk, tak jsem šel za naším farářem a ptal jsem se ho, co tomu říká, jestli bych měl dát souhlas k uveřejnění toho deníku a k tomu zázraku. A on mě povídá, kdyby to zachránilo jediný lidský život, tak to má opodstatnění. Tak jsem k tomu dal souhlas. On ale za chvilku
za pár dnů za mnou přišel a povídá, a já bych ještě potřeboval, kdyby do ty knížky napsal ten primář Borč lékařskou zprávu, že to je pravda, že to není výmysl něčí. A tak já jsem, tak já za ním zajdu a požádám ho, ať napíše lékařskou zprávu. A on mě povídá, a kdyby ještě tam byla fotka jeho, dal mě aparát, jo, a říká, ty ještě až tam půjdeš a budeš s ním ho zpovídat, tak ho vyblejskni. A tak jsem to tak udělal, ještě jsem ho vyblejsk a dával jsem mu to zpátky, ten foťák, on pohled, tak já vyblejsku ještě tebe, tak mě vyblejsk. A ta knížka vyšla i s tím mým deníkem, i s tou fotografií toho primáře Borče a tu moji a i s tím, i s tou lékařskou zprávou toho primáře Borče. A i s tím deníkem. Samozřejmě, ten deník tady je otisknutý, ta knížka je k dostání, když budete mít zájem, vydalo to nakladatelství Erika v Liberci. Možná, že to každý knihkupec nebude mít, ale určitě vám to ten knihkupec váš objedná a máte možnost teda si přečíst. A i s tím mým deníkem a tu lékařskou zprávu, tu si dovolím vám přečíst. Vy jste tady viděli v tom filmu, že ten doktor sám tomu nevěřil. Že teda o tom pochyboval, ale protože věděl, že mě nemůže pomoct. Že mu umírám před očima. Protože 5 let mě léčil a najednou konec. Tak mě nechal, ať dělám, co chci. A to... Osvícený lékař. Osvícený lékař. Já jsem říkal, že já jsem měl štěstí na 2 lékaře, kteří měli radši mě, než svou medicínu. Ortodoxně. Jeden z nich byl tenhle, ten primář Borč, starý pán už, který se 35 let zabýval rakovinou kůže, melanomem. Takže přesně věděl, že musím skončit. Hmm. To prostě tak bylo. A druhým lékařem byl mladší lékař, který mě vlastně při všech těch předchozích operacích uspával. Dával mě narkózu. A to byl kamarád, který taky při té poslední operaci zjistil, že vlastně končím. A zatím jsem přišel jako první. Tomu primáři jsem se to netroufal navrhnout. Ale tenhle to byl mladší a vlastně byl to spolužák mojí dcery. Že jo? Tak známý kluk, tak jsem mu k němu přišel a říkal jsem, já tohle chci udělat. A protože on taky věděl, že odcházím, tak povídal, jo, to můžeš. Víš, udělej ze sebe tvrdýho chlapa a pak tě nic neporazí. A ještě ti doporučuju, aby ses začal otužovat a vez každý ráno do studené sprchy, protože bude potřeba, protože při té hladovce se nemají brát žádné léky. S výjimkou léku, které jsou pro základní životní funkce, že jo, nutný. Ale jinak se nemají brát a já jsem povedal, no a co, když dostane chřipku, nebo to během ty hladovky a nesmím brát žádné léky. Tak on povedal, tak začni se otužovat, abys byl teda na to zocelený. Tak ještě předtím, než jsem začal tu hladovku, tak jsem se začal otužovat a tak to byl druhý ten doktor. A pak teprve jsem se přiznal v polovině ty hladovky tomuhle tomu primáři. Je to musel říct až v polovině hladovky? Až v polovině hladovky, no. Jo, takhle. To je ten, co tě zrazoval? Ne, on tě nezrazoval. Ne. V polovině hladovky jsem mu to řekl a on řekl, jo, tak to můžete. No. Tak teď vám přečtu tu zprávu. Inženýr Stanislav Dvořák, narozený 12. ledna 1928, bytem v Liberci a tak dále, byl u nás vzat do léčby v roce 1985, a to s kožním nádorem vznikajícím z pigmentových mateřských znamének,
takzvaná černá rakovina. Melanom, ale on to tady píše lidově, černá rakovina. Provedlo se radikální vyříznutí tohoto velmi zhoubného nádoru, následně kontrolováno 5 let bez známek onemocnění. Koncem roku 1989 zjištěna metastáza na uzlin podpaží vpravo. Provedeno kompletní vyjmutí, ale po 4 měsících došlo k opětné metastáze do téhož podpaží a proces byl tak pokročilý, že nádor postupoval podél velkých cév do hrudníku, takže chirurg nemohl provést operaci, aniž by průrušil tepny a nervy a pacient se ocitl bez možnosti léčby. To jste tam taky konec konců viděli od něj. Pacient byl informován o svém stavu. Jednoho dne mi přinesl k přečtení brožurku Jana Breuse z Rakouska rakovina leukémie, to je toto, co v Německu, v němčině on taky německy uměl, a zdánlivě nevylečitelné choroby. Po jejím přečtení bylo jasné, že v tomto případě opravdu může i v tomto stavu pacientovi tato léčba prospět. Takto jsem test pacientovi vyjádřil, když jsem viděl, jak na mě jeho oči visí. Pacient odcházel pln důvěry ve mě a v mé doporučení a zahájil dle toho léčení. Při dalších kontrolách došlo k zázraku. Uzliny velké jako pěsti v podpaží začaly se zmenšovat a do 4 měsíců byla podpažní jamka zcela bez nádoru. Úspěch této léčby vidím hlavně v důvěře pacienta v uvedenou metodu a v jeho disciplinovanosti při provádění léčby a diety. Doktor Karel Borč. Tak, já myslím, že to je na ten úvod dost. Jo, ale ono to je zábavný sledovat Standu, on nepotřebuje nikoho vůbec, jakoby, na co nějaký jako moderátor. My jsme se s Williamem dohodli, že budeme jen tak jako hlídat. Statovat. Kdyby se příliš rozjel, že ho budeme nějak jako brzdit. A jinak Standa si to takhle povede sám, ať se mu do toho zbytečně nepleteme, že jo. Vy jste měla nějakou otázku, tady byla nějaký ženský hlas se ozval. Jo, já jsem v té knize popsané specifický bylinky v tom ledvinovém čaji a jestli jste si koupil tady, ten, nebo ten přímo podle jeho receptu jste si namíchával ty směsi sám. Tak ty bylinky, ty, k tomu se pijou šťávy z červený řepy. A z toho Švýcarska ty známí mě všecko komplet poslali už namíchaný takhle. Ty šťávy jsou v půl litrových lahvích. Já jsem chtěl vzít původně tu jednu lahev, ale pak jsem se k tomu nějak nedostal. Pardon, já si musím trošku napít. Takže já jsem to dostal z toho Švýcarska komplet, všecko. I ty šťávy, i ty čaje. A v ty... To já takhle třeba něco budu chvilku říkat, ty si to srovnej takhle. Takže on to dostal už jako namíchaný. Prostě z toho Švýcarska. Standa měl štěstí, že měl ve Švýcarsku nějaký dobrý známý. Je to mimochodem, já jsem tehdy o tom četl, že jo, mě to hodně zaujalo, protože většina mých příbuzných těch jako přede mnou zemřela na rakovinu, takže jsem se taky touto jaksi zvláštností života zabýval, teoreticky jsem si četl různé věci a ten Breuse mě právě hodně zaujal. On tehdy vyšel článek podle mě v Halo sobotě, nebo ano, někde takhle vyšel, ano, v příloze, kde to jako bylo zmíněno s takovou opatrností a že snad se někdo i jako vyléčil, tím tam bylo zmíněno a celá ta teorie logická mě přišla zcela jako jasná, přišlo mi, že to funguje, proto mám tu radost, nejenom, že jsi to tehdy zvládnu, ale že takhle Stando pořád jakoby to držíš další desítky let po vyléčení. A ty už si potom tu hladovku ale neopakoval. Ne. Já jsem nepovažoval už za nutnou dál ještě jednou opakovat, protože jsem se cítil dobře, byl jsem vegetarián od té doby a no a šlo to. A no nic. No jak tak... jsem moc dlouho mluvil. No prostě pořád mluvíš a takhle to dopadne potom. No. Jsme mluvili už 2 hodiny předtím, oni přijeli dřív, tak jsme tady seděli vedle v altánech a Standa pořád mluvil, až se úplně vymluvil. No. Tak a William ten nemluví možná, vůbec. Možná, že by...
William říct. Tak zkusme, že by William něco řekl. No. To bude vzácná chvíle. Jak jsme to natáčeli? To bylo hezký. Ne, tak to natáčení bylo opravdu hezký. Natáčeli jsme to vlastně na chalupě Bedřichově, v přírodě. To jste viděli všecko, tu náladu, která k tomu tak hezky jako korespondovala s tím. A prostě ta taková ten optimismus a ta silná vůle, ta síla toho rozhodnutí z toho tak čišela, že vlastně nás to taky tak jako... Že jich to natáčení byla radost. No, no když takhle pozoruješ Standu, ta leta, ty ho už znáš teda vlastně 20 let. 20 let, no. Tak jakoby já mám dojem, že moc jakoby nestárne no. Nějak. Podezřelé. Stando, tohle to není normální prostě. Nezlob se na mě, to takhle to nejde. No jo, no tak doktoři to říkají, když takhle přijdu, nebo k zubaři, když přijdu, tak říká, poslouchejte, to nedělejte tohle, z čeho bychom my zubaři žili. Počkej, ty máš zuby svoje? Svoje. No, všechny svoje. Komplet? Komplet. No, tak jako co s tím, tak že jo? Tak to mě říká, to nejde takhle, to by takhle nešlo, říká, to by takhle nešlo, z čeho bychom my žili. No. A máš aspoň občas vyvrtaný ty zuby? Jo, to občas mě něco vyvrtají, ale jinak dobrý, no. Tak to je síla, to jsem totiž nevěděl, to se o tebe dozvídám poprvé. Zuby jsem nevěděl. No. A to je další Standův trumf, který má v rukávu. Možná bys mohl říct divákům, jak jsi se pokusil získat poukaz do lázní, protože si Standa řekl, že když už mu je těch 89, že bys snad měl taky nárok jako na ty lázně. A rozhodl se tedy jít cestou tak jak k tomu lékaři, aby mu doporučil ty lázně. No, tak šel jsem k Vodňákovi a tak jsem mu to takhle říkal, že v těchto letech už bych snad mohl jít do lázní. On byl, jo, samozřejmě, hned vzal blanket, vyplnil a najednou na mě pověděl, no ale co tam mám dát jako diagnózu? Víte co? Počkejte tady, vedle jeho... Vedle ortoped? Já budu takhle tě jako dobovat. Já mu tam řeknu něco o vás a... pošlo vás tam a on nás něco najde. No tak jsem chvilku počkal, za chvilku jsem tam šel a ortoped mě pověděl, no tak si odložte. Tak jsem se odložil košili a to a on byl, vohněte se, tak jsem se vohnul. Takhle, no, dobrý. No. Pak si lehněte tady, hledal lehátko, zvedal mě nohy a jednu, druhou, na břicho, zase zvedal, bolí, neboli. To člověče, víte co, já vás pošlu na rentgen. Kyčle. Na rentgen kyčle. A když tam bude nález na kyčlích mezi dvojkou a trojkou, tak já napíšu trojku a na to už jsou lázně. Ale ještě vám musím předepsat nějaké procedury, že jsem vás jako léčil. Tak mě předepsal 4 nějaké rehabilitace u své sestry. Poslal mě k ní. A povídá, a až přijde ten rentgen, my ho dostaneme elektronicky, tak ona vám řekne, jak to vypadalo, a pak byste to doložil k tomu ty žádosti. Tak když jsem tam byl asi po třetí u ty sestry, tak jsem pověděl, už přišel ten rentgen, a ona říká, jo, něco přišlo, já se na to podívám. Tak to vyhledala a povídala, máte tam jedničku. Takže jsem to všechno vzal, i na nějaký nálezy z těch prohlídek interní a to všecko. A všechny ty nálezy s tím jsem dal na nemocenskou pojišťovnu a oni mě řekli, dobře, my to tam pošleme na to ústředí a do 3 dnů dostanete SMSku se zprávou, kam máte jet a kdy. Takže do 3 dnů jsem nedostal nic. 5. den jsem dostal doporučený dopis do vlastních rukou i s návratkou, abych to nemohl zapřít. A když jsem to rozlepil, tak jsem tam našel 2stránkový dopis, kde bylo zdůvodnění obrovský,
že vzhledem k tomu, že jsem úplně zdravý, že nemám na nic nárok a že teda nemůžu jedlat. Takže no. Jsem si ty lázně zaplatil sám. Jel jsem na 14 dní, loni v září, do Františkových lázní. A sice do toho hotelu, kde je ten plavecký bazén, jestli to tam znáte, to je ten hotel Pavlík, a u toho je to akvacentrum velký, protože tam je 25 bazén a hlavně, že jsem tam mohl zase plavat. No. A plaveš pořád ten kilometr? Furt. No, a otužuješ se pořád? Lezeš jo. No, lezu do toho potoka u nás, samozřejmě teďka už ne, tak jako intenzivně jako dřív, ale stále denně lezu ráno nejdřív do studeny sprchy. Tak jak to přijde z vodovodu, tak to na sebe pustím. Jsi stále vegetarián? Teďka už ne. Já jsem byl vegetarián 10 let po ty hladovce. No a potom manželka usoudila, že už bychom měli přece jenom trošku přejít na to, protože manželce to chybělo. Jo, ona to nepotřebovala. Já jsem nebyl vegetarián z nějak z přesvědčení, že nesmím mít nic zabitýho a to. Je to proto, že mě doporučili, že ty svinstva, rakovina a to, že to roste z masa, všecko. Tak jsem prostě si to odepřel, ale manželce to chybělo. Když jsme šli třeba někam do restaurace na oběd, no tak dneska už dostanete všude nějaký vegetariánský jídlo. Tak já jsem jedl vegetariánský jídlo a ona vždycky smažený řízek, protože to jí chybělo. No a tak postupně mě začala jako přesvědčovat, že by jsme mohli sem tam někdy něco si dát, masový, jo, protože Němci říkají ein Mais, kein Mal, že jo, že se to jednou za čas může porušit, tak jsme to takhle to, no a postupně to. Převážně teda jíme vegetariánsky, ale maso nevylučuju. Jo. Protože si říkám, no, když je člověk přijde na návštěvu někam a oni mu nabídnou pohoštění a já bych řekl, že já to nejím, já jsem to ofrňoval bych se, jo, tak jsem protivný, urazím hostitelku třeba, že jo, tak to sním, no. Takže tohle to sladký, co takhle sladký? Ale jo, to nevylučuji. Cigarety? Ne, já jsem nikdy nekouřil v životě. No, já jsem sportoval, jako mladý jsem závodně plaval, dokonce jednu sezónu jsem plaval tady v Dukle Praha, ale tenkrát se to jmenilo ATK, že to nebyla Dukla, armádní tělový klub, to bylo v roce 1952, když se připravovala olympiáda v Oslu, v Norsku, tak jsme tady měli nějaké soustředění a mělo se vybírat plavecký tým, no, tak nás tady soustředili a tak jsem tady chvíli plaval, ale pak jsem nikam nejel stejně. Máte někdo otázku na standu? Nebo napadá inženýra Dvořáka? Já bych měla takovou konkrétní, a sice já jsem taky plavkyně, dáváte kraula ještě? Ne, je plavu prsa. Jo. Už kravu už přece jenom nemůžu, ale ten kilometr si odplavu. To je úžasný. No. Děkuju. Potápíš se? Ne, prostě plavu, protože utápět, no tak co? To se potopíš a nic, žádný pohyb. Plavat se musí. Běž kafe s mlíkem? Kávu piju, ráno si dám takový to, no, abych to měl k snídani, a já zásadně snídám tak jako střídmě, protože já jsem vyrůstal za války vlastně a i před válkou, že jo, a to jsme, my jsme byli chudá rodina a tak jsme snídali takzvaný nadrobený kafe. Já nevím, jestli to někdo z vás pamatuje. Prostě se naláme suchý chleba do hrnku, pořádně to a přelili se to horkým kafem. Tenkrát se to přelivalo všem meltou, že jo. No, a takhle jsme snídali. A mě to tak strašně chutná, že to dělám do dneška. Takhle snídám.
No, byl jsem v těch lázních a tam jsou švédský stoly a teď vám tam nabízej. To jsou lázně. A ty lidi, kteří tam přijdou, oni si myslí, že to je zadarmo, že se musí přežrat a nandaj si toho, pak to třeba taky půlečku nechaj. A já, mě to nezlákalo, já jsem i tam jsem snídal takhle. Proč bych se přejídal, když doma jím takhle a tam, že to je zadarmo. Ještě bych možná se zmínil o tom, že když jsem tady byl v Praze po tom vyléčení, jednak kvůli té knížce, tak jsem tady navštívil zakládající vlastně skupinu, tady se zakládala společnost, která se jmenovala Saloko. Možná, že ještě existuje, já nevím. Byla to společnost, prostě bylo to po sametové revoluci a tak všechno nový se chtělo rychle nějak zmapovat a zorganizovat. A tady ta společnost Saloko byla, to byl vlastně společnost pro alternativní medicínu. To Saloko je složený ze celého názvu společnosti. Společnost alternativního léčení onkologických a civilizačních onemocnění. Saloco. Mm-hmm. No a já, když jsem se o tom dověděl, tak jsem sem přijel a zjistil jsem, že to jsou báječní lidi a že to tu společnost tvořili asi z jedny třetiny lékaři, mm-hmm. z jedné třetiny léčitelé a jedna třetina tam byli pacienti. Takhle, buď to vyléčený, nebo v léčení. Jo. A byly tam úžasné debaty o tom léčení. A tenkrát byl krátce po revoluci ministrem zdravotnictví doktor Bojár, nebo docent, tenkrát už byl mladý mužský. A ten chtěl prosadit, aby na každé klinice byl aspoň jeden léčitel ještě, který dokáže diagnostikovat tu chorobu ještě třeba dřív než lékař. Že jo? To oni umějí. A proto teda tato společnost a proto se chystalo nějaký zákon o tom, že to teda bude praktikováno takhle, jo. No ale pak byly volby a ten Bojár šel od válu a přišel jiný a ten říkal, ne, to je vyloučený. Takže to krachlo, tenhle ten záměr. Ale ta společnost Saloko byla výborná, jednou za měsícem jsem jezdil a když už jsem tady byl asi po třetí, tak jsem říkal, a co byste tomu řekli, kdybych já v Liberci založil pobočku toho Saloka. Oni říkali, to je výborný, to by bylo fajn. Já jsem pár doktorů tam mám, zejména ty, který mě teda léčili a který uznali, že alternativní medicína není špatná. Že jo? A takže teda společně s nima založíme pobočku v Liberci a že se ženu i pár léčitelů, kteří tam jsou v okolí, a že bychom to teda zkusili. No, tak jsem šel za těma doktorama, známejma, a říkal jsem jim to a oni mě říkají, no, to by bylo dobrý, ale bylo by dobře, abych zašel ještě za primářkou na onkologii. A to byla nějaká doktorka Zemanová a domluvil se s ní, co ona tomu říká. A tak jsem byl, no tak jo, tak jsem zašel za touhletou primářkou, že bych chtěl teda v Liberci založit tuhle tu organizaci a pro mě bylo, proč? Co vás tomu vede? Já jsem byl, no protože já jsem se vyléčil z rakoviny. To v 90. roce to bylo na podzim. A jak? Já jsem mi pohnul tou hladovkou. I ona vylítla ze židle, já myslel, že prorazí strop. Říkal, to je přeci nesmysl. No není, tady mě vidíte. Tak jsme se usmířili a tu společnost jsme založili v Liberci. Funguje do dneška a ty doktoři samozřejmě vstoupili do toho a já jsem začal shánět ještě nějaké léčitele.
v Liberci byl nějaký léčitel, který se jmenuje, je tady v té knižce taky, Zajda. A tak jsem šel za ním, výborný léčitel, a říkal jsem mu, že mám tento záměr a že tam jsou doktoři a že bychom to takhle. A on mě povídá, poslouchejte, já mám s těma doktorama vytrvalou válku, oni mě hlázejí klacky pod nohy, takže já mezi doktory nepůjdu, já mimo to ani nemám čas. Já ráno vstávám 5 hodin, hodinu medituju, modlím se, v 7 hodin už mám zase plnou čekárnu lidí a do večera, a to já jsem unavený, já už do žádných schůzí chodit nebudu. No tak, pak jsem našel ještě jednoho léčitele, ale to byl takzvaný léčitel. To byl takový spíš výkuk. A když jsem za ním přišel, že bych ho chtěl taky získat pro tuhle, tak on mě najednou začal vykládat, jak on to dělá, to, jak získává tu energii a tak. A já jsem mu povídal, no a jak to vlastně funguje? A on povídal, no víte, já tu energii získávám, za každého pacienta musím vypít 1/4 litru vína. A já dostanu tu energii z toho vína. A já jsem povídal, a kolik těch pacientů máte? Denně. On povídal, no tak asi 20 denně. A jsem si to spočítal, že vypiješ 4 litry vína a že vlastně mluvím s ožralým chlapem. Tak jsem bojal, tak tebe ne. No ale založili jsme to, tu organizaci, a trvá do dneška, jenom hold s tím, že já jsem si představoval, že to bude společnost onkologických pacientů, jejich rodinných příslušníků a přátel. A ono se to zvrhlo, že to je dneska společnost onkologických pacientek, protože chlapi do toho nedostanu. Ženský, ty jo, ty se združujou rádi. Zakládajících bylo asi nás 15, včetně mojí manželky, že jo. A dneska máme asi 110 členů a členek. A protože chlapi, ty se radši sejdou upívá, popovídají si upívá, ale do společnosti nějaký takovýhle dostat. Takže to je společnost onkologických pacientů, ale spíš tak, že jo. No, trvá to do dneška, já jsem byl, původně jsme to založili tak, že ta doktorka Zemanová byla předsedou, já jsem byl místopředsedkyní a já jsem byl místopředsedou, no a pak jeden čas jsem byl já předsedou, protože ta doktorka Zemanová potom zemřela taky, no a tak. Ty postupně jako tak přežíváš všechny, víš? No, kolik máš spolužáků ze základky naživu? No jo, ze základky to nevím, my jsme se nescházeli, ale já jsem maturoval v roce 1947 na stavební průmyslovce v Liberci. A byli jsme první maturanti poválečný, v 46. nematuroval nikdo, v 47. jsme maturovali, bylo nás asi 18, protože já jsem začal studovat stavební průmyslovku za války v Hradci Králové a oni nám, Němci, potom školy zavřeli, nejdřív zavřeli vysoké školy, potom zavřeli i průmyslovky, takže já jsem koncem války byl takzvaně totálně nasazený a pak nás dali na kopání základů, když se blížila Rudá armáda, tak jsme šli na zákopy pod dozorem vojáků německých. No a po válce teprve jsme se přestěhovali do Liberce a mohl jsem to doštudovat v Liberci. Takže jsem maturoval v 47. roce. Jsem teda nejstarší maturant, protože starší být nemůže. Před námi nikdo nematuroval. A jsem jediný. Všichni umřeli. Já jsem jediný. Loni slavila ta průmyslovka 140. výročí založení a já jsem povídal, no, 140 roků od založení.
Ale já jsem tam začal studovat před 72 lety, takže jsem pamětníkem víc než poloviny životnosti ty školy. Tak jsem tam byl na tom slavnostním vyhlášení toho 140. výročí, vyšel k tomu almanach, takže tam jsem, mám tam nějakou fotku v tom almanachu. Prostě sraz třídy a Standa tam je sám. No a právě, no, to už je ale 10 let, co jsem takhle sám. A před těma 10 lety, před 10 lety, jsem tam přišel do té školy, respektive ohlásil jsem se, a to jsem ještě nevěděl, že jsem sám, protože já jsem to vždycky svolával a když jsme měli 5 roku předtím, tak to nás bylo ještě asi 8, a tak když se blížilo tohleto výročí, 60. výročí od matury, tak jsem jim napsal pozvánku všem a ve škole u ředitele jsem se ohlásil, že toho a toho dne, v 10 hodin dopoledne, bylo to nějak začátkem června, tam budeme mít sraz, že tam jako nejstarší maturanti přijdem do ty školy. No a ono se mě vraceli dopisy, že umřel, nebo se mě nevrátil žádný, či nic. Byl tam jenom jeden spolužák v Liberci, žijící ještě, tak s tím jsme to připravovali. A když to bylo už asi 14 dní před tím srazem maturitním, tak jsem tam volal, že už asi budeme jenom sami dva. A ten telefon vzala manželka a já říkám, že chci Jožu, a ona povedala, on před týdnem umřel. Tak jsem byl sám. Tak jsem tam přesto šel za tím ředitelem do té školy a říkám, že jsem tady na ten sraz ohlášený. A on mi říká, v kolik to máte hodin? Já jsem povedal, no v 10. Opa, ale to je teď. Kde je máte? Já jsem povedal, už jenom já. No tak jsme si popovídali o tom, jak to bylo tenkrát, že jo, když jsme začínali v té škole. Pak jsme si podali ruku a on povídá, tak víte co, tak teď dělejte ten sraz každý rok a já vás celou třídu zvu na oběd. No? Stando, jak tě poslouchám, řekni mi, změnilo tě to v tom taky, že jsi se jako přestal bát? Určitě. No, samozřejmě takováhle nemoc a takovéhle uzdravení člověka změní úplně. To, já jsem jako technik, já jsem věřil číslům a všechno, co se dalo spočítat, to pro mě bylo svatý. Ne. Teďka to se vám převrátí ten život, že najednou vidíte trochu vejš a to je život o něčem jiným. Najednou je člověk obdarovaný. Já jsem byl tou nemocí obdarován vlastně. A tím, že se stal ten zázrak, doktor to tam napsal, to tam v mojí kartě je do dneška napsáno, to tam byl v tom filmu, to je vidět. On přede mnou to tam napsal do mý karty, že se stal zázrak. Tak já, protože jsem věřící člověk, tak zázrak je samozřejmě musím věřit taky a pokřtěnej jsem vždycky, začal jsem chodit do kostela, začal úplně pro mě jiný svět. Jiný přátelé, najednou jsem se dostal do jiného světa, mezi jiný lidi. Jo, ty starý kamarády mám, to jo, ale najednou jsem mezi jinýma lidma žiju. Mám úplně jiný společnosti se pohybuju najednou. Tak to je. Liško, změnil se také tatínek? Hodně. Hodně? Hodně. K lepšímu? Určitě. Je pravda, že se opravdu nehádá se s náma. Nehádá se, neprotestuje, je klidný. No ale vede si svou stejně. Ale vede si svou, ano.
Já si myslím. Kdyby nás tak nerodil. Je obtížné držet s ním krok. To je těžké. Tak co, má někdo otázku na standu? Ano? Já jestli bych mohla se zeptat, v době, kdy jste byl na vegetariánské stravě, těch 10 let, jak jste říkal, jestli jste jako spíš to inklinovalo k makrobiotice, anebo jestli jste jako i bílou mouku a mléční výrobky a takový věc konzumoval? Ne, makrobiotiku ne. Já jsem skutečně byl vegetarián, jenom zeleninku, ale a vůbec jsem, nebránil jsem se proti, kromě masa všecko. Když prostě ke mně za mnou chodí pacienti. Že, protože, jak tady říkal Jarda, tak v tom 91. nebo 92. vyšel o mě článek v tom Rudým právu. To byla dvoustránková příloha Rudého práva a tam vyšel obrovský nápis muž, který si sám vyléčil rakovinu. A teď to tam bylo o mě napsané, byla tam taky moje fotka uveřejněná, byly tam výňatky z toho deníku mýho nějaký a to roztočilo obrovský kolotoč a začaly se mě valit dopisy. A i telefonáty a lidi chodili za mnou. No prostě, já jsem dostal v té době asi 400 dopisů v krátké době. Na všechny dopisy jsem odepisoval. Skutečně. Přestože ty lidi si mysleli, že to je automaticky, že to neposlal ani známku na odpověď. To jsem všecko lepil za své peníze, ale přesto jsem odepsal každému. A byly tam dotazy, že nějaká slečna mě psala. Já jsem si našla bulku na prsu, myslím, že mám rakovinu, tak já se chci to vyléčit hladovkou. Tak každému jsem napsal, tak to ne. Takhle. To, co jsem udělal já, jsem udělal, až když už mě nikdo nemohl pomoct. Jestliže si někdo najde bulku na prsu, tak musí k doktorovi nejdřív. A musí nejdřív doktor. Každému to takhle odpovídám, když za mnou přijdou, že mají dědečka nemocného a že mu chtějí nasadit hladovku. Tak říkám, no to je přeci pitomost. Nasadit někomu hladovku. Jako, že mu nebudu dávat jídlo, no. No tak to nejde. Tak, co je s tím dědou? Ale my ho léčíme hladovku. Tak já každému říkám, Nejdřív doktoři. A teprve, když už nemůžou, tak pak teprve sáhnout po alternativní medicíně. To je moje credo. Takhle. A samozřejmě je důležitý, aby ten pacient měl důvěru k tomu doktorovi, ale aby ten doktor naopak zase dokázal rozeznat, kde jsou jeho možnosti a že už vidí, že tomu pacientu nepomůže. A pak mu dovolil, aby se vyléčil sám. Aby prostě začal bojovat on, že medicína už nemůže. Proto říkám, že jsem měl to štěstí na ty dva doktory, že mě nechali, abych se léčil sám. Nejsou všichni doktoři takoví, že prostě ortodoxně musí trvat na své medicíně. Ohlásila se mi jedna pacientka z Prahy telefonem, jestli může za mnou přijet. A já jsem říkal mu ano, sjednal jsem si termín a ona přijela a já jsem mi povedal, jak jste se o mě dověděla. A ona povídala, já jsem byla v pražském IKEMu léčená. A když mě propouštěli, tak ten pan docent, který mě psal propouštěcí zprávu, mi říkal, až projdete bránou, tak za bránou je stánek s knížkama a tam si kupte tuhletu knížku. A víc si neřekl, protože samozřejmě ji nemůže doporučit nějakou jinou metodu, než je lékařská metoda. Ale tím je nasměroval.
dal jí šanci. Ona si tu knížku koupila, našla tam tu moji adresu, protože ten doktor Borč to tam napsal do té lékařské zprávy. Podle toho našla telefon, zavolala, přijela. A já jsem se dověděl, že i v IKEMu pražským jsou docenti, kteří mají pacienta radši než medicínu. Tak to je. No. Můžu se zeptat, a není vlastně jako teď důležitý pro vás, jestli bylo to, že vlastně ten lékař v tom bílém plášti vám jakoby k tomu dal jako takový požehnání, jako tu důvěru, jako udělejte to, a že to bylo z jejich úst jako řečený vlastně. To mě nalilo úplně síly do žil. Protože samozřejmě to člověk furt pochybuje, jestli dělá dobře, nebo to. Já jsem věděl o svým stavu, věděl jsem, jak to se mnou je. Ale když mě tenhle ten doktor, primář, řekl, ano, to udělejte to, no tak to je síla obrovská. Prostě já jsem byl přesvědčený, že to, protože mě řekli z toho Švýcarska telefonem, že ta jejich známá to přežila, 5 let už tady je, tak jsem byl přesvědčen, že to udělám, musím přežít taky, že jo. Ale ten doktor mě ještě teda v tom posílil. To byla úžasná posíla. A kéž by takových doktorů bylo víc, který to pacientovi nerozmlouvají a prostě seznámějí se s některýma metodama alternativou léčení a pustí toho pacienta, aby se teda doléčil. Znova říkám, každému pacientovi říkám nejdřív doktor a pak teprve toto jako poslední šance. Hele, a pozvou si tě někdy třeba doktoři nějaký na nějakou besedu? Ptají se tě na to? Ano, krátce po tom vyléčení bylo nějaký sympózium lékařský někde u Děčína v takovém lékařačním středisku a tam se sešlo asi 60 dermatologů z celého kraje, tehdy severočeského, ústeckého a měli si tam, bylo to dvoudenní setkání, měli si tam vyměňovat zkušenosti a tehdy ten pan primář Borč tam vysílal svoji nějakou lékařku, asi sekundářku, a říkal, hele, ty tam budeš tenhle ten případ inženýra Dvořáka prezentovat, jakože se nám tady něco vyskytlo nějakého. A ona, a já jsem byl u toho, jo, když tak, a ona povídá, ale, a proč bych to tam prezentovala já? Pozveme tam pana inženýra, on tak krásně o tom mluví, tak ať si to tam řekne sám. Tak jsem tam jel skutečně, no a bylo tam skutečně veliké shromáždění lékařů a vyslechli tam tohleto moje povídání, včetně nějakých už zkušeností dalších, které jsem měl s těma pacientama, který za mnou jezdí, jo. Protože já jsem původně chtěl, že založím nějakou společnost pacientů vyléčených hladovkou. Mm-hmm. A pak jsem se k tomu nedostal a říkal jsem, no, konec konců, nemělo by to ani žádný nějaký efekt pro nějaký důkaz nebo tak. Tak jsem mu to ustoupil a nesledoval jsem, kdo se takhle vyléčil. Většinou ty pacienti, když za mnou přijdou, tak se ptají, jak jsem to dělal já a co bych doporučoval, aby to udělali a to. Já se jich nejdřív ptám, co na to doktoři, že jo, a že pokud teda už doktoři nemůžou, tak pak je potřeba, aby ten pacient byl přesně informovaný, co mu je a proč to dělá a aby se kolem něj vlastně vytvořilo takový láskyplný prostředí rodiny, aby ho podporovali, aby nebyl zvyklaný, jo? A aby teda byl takový tým kolem něj. A v tom týmu, že by měl být i ten lékař,
který to o něm ví a který ho léčil a který dneska ho podporuje i v té alternativní léčbě. Tak takhle to každému říkám a mnohdy mě přijdou navštíví lidi, kteří říkají, no, on dědeček a on stejně už moc nejí, on už leží a to. Tak já říkám, no tak to nejde takhle, to nemůžete. No a říkám, aby tato metoda měla úspěch, tak jsou potřeba splnit 4 podmínky. První podmínka je, že ten pacient musí přesně vědět, co mu je. Že mu ten doktor už nic nezatahuje, nějaký mašličkování, o, to je dobrý, a my dáme ještě tuhleto a my vám něco píchneme a bude to dobrý a utěš. Ne. Ten pacient musí natvrdo vědět, jak to s ním je. Znát pravdu. Druhá podmínka je, že ho ta pravda nesloží. Že kvůli tomu neskočí pod vlak. Nebo neskočí z okna. Že teda je natolik silnej, aby to unes a aby si řekl, ano, já budu bojovat. Třetí podmínka je, že má ten pacient čas ještě. Tím myslím do smrti čas. Protože když přijdou za mnou lidi, že tatínek má 4 týdny, už může mu před, tak říkám, jak chcete za 4 týdny udělat 6-týdenní hladovku? No ne? Čili musí mít aspoň 6 měsíců, aby absolvoval tu hladovku a pak ještě na tu rekonvalescenci. A čtvrtá podmínka je, že má na to ještě fyzicky. Že to už není ležák, pacient, který je zdecimovaný tu nemocí, že už nemůže bojovat. Tak tyto 4 podmínky musí se splnit. No a takhle, takovýhle informace já... A kolik takhle lidí víš, o kolika lidek víš, jo, by se jim to taky podařilo? Samozřejmě, tadyhle v té knižce to už je asi 6. vydání, jo, protože to první vydání vyšlo skutečně před 20 lety a bylo rychle rozebrané, pak vyšlo 2., 3., 4. A já ten nakladatel mě požádal, abych do té knižky napsal nějaký svoje zkušenosti, jestli vím o někom, kdo se takhle vyléčil. Tak tady asi v tom 3. vydání už jsem napsal o pacientech, o kterých vím. Já znova říkám, že si nevedu žádnou evidenci, protože by k ničemu nebyl. Ale jsem tam, se mě někdy ozve pacient, který byl u mě a vyléčil se, takže mám zpětnou vazbu a tadyhle v té knižce o pár pacientech píšu. Nemám tam celý jména, protože to nemám od nich odsouhlasený, píšu tam aspoň iniciály RB třeba nebo tak. Tak a sice to už je taky asi 15 let nebo možná víc, 20, za mnou přijel pacient, který ho pustili taky z Mladoboleslavské nemocnice jako nevyléčitelného pacienta a měl nádor na játrech. Přijel za mnou s manželkou z toho Bakova, což je nedaleko od Liberce. Viděl jsem, že je žlutej, ale statný člověk, byl o kousek ještě větší než já. A byl to plukovník ve službě, jo, voják. To bylo, se dalo poručit. Bylo mu 270 roku, ten graf v té době. Vyslech to ode mě pozorně s tou manželkou a že si do toho dá. A pak se nevozval. A já jsem říkal, no játra, toho už asi bylo pokročilý, když už ho pustili z nemocnice, umři domů. Asi za 2 roky potom mě pozvali do rozhlasu českého tady do Prahy, na Vinohradsky, a natáčeli se mnou ten pořad, starší si to pamatujou, jak se to jmenuje, ten kac se to jmenuje, a léta běží vážení. Tak do tohle pořadu si mě pozvali. A já jsem tam v tom pořadu toto vyprávění takhle prezentoval. A
za dva dny to potom šlo do rozhlasu, jak to natočil, tak za dva dny. A za další dva dny se dostal tohohle toho plukovníka dopis. Že mě strašně děkuje. Že mu to pomohlo, to moje povídání. Že se uzdravil. Že už se mě strašně dlouho chystá napsat a že nemá čas, že za něm jezdí pacienti, že tam funguje v tom Bakově jako já v Liberci. A takže, a teď, že mě slyšel v rádiu a tak, že mě píše a že mě děkuje. Tak o tom tady píšu. Pak mě oslovila telefonem nějaká klavíristka tady z Prahy, ze Smíchova. A říkala, že má rakovinu v kyčelním kloubu. Hmm. A že to je prostě, že to nejde operovat a to. A že ona se pohybuje už doma nejen na vozejčku, že nemůže nikam chodit a že jí to strašně bolí. A jestli bych teda jí jí nenavštívil. A já jsem povedal, já zásadně za žádným pacientem nejezdím, protože nejsem ani doktor, ani léčitel. Já jsem jen vyléčený pacient. A co já bych jim, co já komu můžu vypravat? Jenom co jsem udělal. Tak nenavštěvuju. A ona mě pro Boha prosila, že teda je na tom vozejčku a že za mnou nemůže přijet. Tak jsem měl tenkrát nějak služebně, jsem jel do Prahy, něco jsem tady měl. A tak jsem udělal výjimku a na tom Smíchově jsem ji navštívil. Zazvonil jsem tam, ona mě přijala skutečně otevřít na to vozejčku. A já jsem asi hodinu tam s ní strávil a vyprávěl jsem ji o tom. A ona, že se do toho dá. Pak během té hladovky mě několikrát volala, konzultovala to se mnou, jo. Měla ten knížku, měla ten deník otevřený na ty stránce, když tam měla třeba 20. den, tak jak já jsem se cítila, jak ona srovnávala a to. No a pak jsem skončila to, řekla mě, že jo, že to skončila a další zprávu jsem o ní neměla. A ještě asi za 4 roky potom se mě najednou ohlásila nějaká houslistka tady z Prahy. A taky, a že potřebuje radu ode mě, a já jsem byla, jak po mně víte. A ona byla, od tyhle ty klavíristky, já k ní chodím a to, a ona už je zdravá a moc vás pozdravuje a to, takže kyčelní kloub. No, taky oni tady píšu. No, nebo, no a tak pár takových případů tady takhle je, že o tom, že o nich vím. Tam tady pro tebe, hele. Ono to začíná jako pro mě, ale je to pro tebe. Přišel mi e-mail včera, nebo předevčírem. Dobrý den, pane Dušku. Pravděpodobně si mě nepamatujete, setkali jsme se spolu dvakrát. V Českém Krumlově jsme spolu mluvili po představení 4 dohody a v Písku po manželském vraždění tam jsem od vás dostala kytičku. Ale proč vám píši? Z netu jsem zjistila, že váš zítřejší host, tak to bylo včera, je pan Stanislav Dvořák, který se vyléčil díky Brojsově metodě. Chtěla jsem vám jen sdělit, že jsem tento půst držela od 17. listopadu do 28. prosince 2016, tedy přes Vánoce, a cítila jsem se naprosto úžasně, nikdy jsem neměla tolik energie, uzdravila jsem se, gynekolog mi našel buňky, které do těla nepatří, nebyla to ještě rakovina, úžasně jsem chodila, má diagnóza je prý Parkinson, už 8 let, denně jsem si z Brojsovy knihy četla deník pana Dvořáka a sama jsem si deník psala. Dnes se směji, když si ho pročítám. Telefonicky jsem svůj stav konzultovala s panem Mikanem, vyléčená rakovina prostaty, a jeho ženou Evou, kteří drželi půst také, moc mě podporovali na rozdíl od lékařů. Tuto metodu všem doporučuji, přinesla mi samá pozitiva, včetně zhubnutí. Jediné mínus je, že se mi zmenšila prsa. Tak se pana Dvořáka zeptejte, zda má stejný problém. Mějte se krásně, těším se na zítra, budu online. Tak zdravíme Hanku, pokud je online. No. Takže Stando, takže co prsa, ty prsa? Prsa se mě nezmenšila, já myslím, že furt mám jedno, teda tadyhle, protože tady jsem měl ten řez a oni mě to tady vykuchali, všecko s tím prsním svalem, takže já jsem to všude nesymetrický teďka. Tadyhle to mám vyoperovaný a tady ne. No,
takže já mám vlastně podobný případ, jako mají ty ženy po ablaci prsu, že jo, se kterýma se vlastně setkávám na těch našich schůzích. Ještě jsem chtěl vlastně říct, a to jsem trošku zamluvil tím povídáním, že řada pacientů, kteří za mnou přijedou, se to sice vyslechne, to moje povídání, ale když odcházejí ode mě, tak nejsem přesvědčený, že to zabralo. Víte, oni přijedou a říkají, my vás dlouho nebudeme zdržovat, za pět minut, já říkám, za pět minut se nic nedovíte. To je nejméně hodina, tohleto povídání. Já vám musím říct, co jsem udělal, jak jsem udělal, jak jsem se k tomu dostal, abyste teda věděli všechno do důsledku a pak teda se dostane k tomu léčení a po léčení, jak se chovat a to. Takže to je taková nalejvárna doslova, že jim říkám, já, opravdu, já nejsem léčitel, já jsem jen vyléčený pacient a můžu vám dát jenom svoje zkušenosti a víru a vůli. A toť vše. Ale to není málo. Mm-hmm. A když odcházejí, tak já na každým poznám, jestli jsem mluvil zbytečně, nebo jestli to zabralo. A můžu vám říct, že těch pozitivních zkušeností a těch pacientů tam bylo určitě 1000 za těch 20 let, 25 let. Jestli je 5%, tak to je moc. Většinou každý, když odchází, tak mě sice děkuje, jak jsem mu to krásně vysvětlil, a řeknou mě třeba, tak my si to ještě rozmyslíme, anebo se na to někde zeptáme, a když se na to někde zeptají, tak jim řeknou, to je pitomost a to nedělejte, a je to zbytečný, že jo, takhle. A to je skutečně... Když to člověk chce přijmout, tak to na něm poznám, že odejde jako ten plukovník, když odcházel, ano, já se do toho dám hned. Možná tak, by se také tady fakt nejlíp léčit vojáci, no, že by to dostávali rozkazem. Jako. Hladovka, teď. Proveď příští měsíc. Od do. Píš deník. Přečti knihu. Brojs, standard Vožák, a najednou ty by se léčil jak neběžícím pásem. Ano, deník, strana 64. No, ano, tak. Proveď. Jo. Možná, že jsou takový typy, který by mi to jako pomohlo. Co na to říká doktor Vojáček, když mluvím o vojácích? No, já věřím, že je tam důležitá právě ta víra. A že těch 5% to narazilo na nějaký jejich systém víry, který do toho vložili, a ti skutečně měli obrovskou šanci se vyléčit, stejně tak jako pan inženýr, který v tu prvotní chvíli tomu maximálně uvěřil, nepochyboval, pan doktor ještě, kterému věřil, mu to posvětil a to vedlo k jeho vyléčení. A bohužel spoustu pacientů jednak je zrazeno už dopředu, většinou bohužel někom v bílém plášti, a nebo je zrazen někým z jeho blízkého okolí. Proto to nedotáhnou do pozitivního konce a proto si myslím, že těch 5%, o kterých mluvil tady pan inženýr, že je bohužel realistický. No. A je to obrovská škoda. No, víte, já jsem... měli jsme obvodního lékaře, ke kterým jsem chodil, a jeho manželka nakonec je po ablaci prsu a dostala se k nám do té společnosti onkologických pacientů, kterou jsem založil. A takže se znám i s doktorem, i s manželkou. A jednou jsem je potkal takhle na procházce a šli spolu a samozřejmě pozdravili jsme se a hned samozřejmě přešla řeč na moje léčení. A ten doktor mě povídá, ale pane inženýre, on to každému nepomůže. A já jsem povedal, pane doktore, a vy každému pomůžete? Vy léčíte každého z rakoviny? Tato metoda pomůže lidem, kterým už vy pomoct nemůžete. A i kdyby to byly 2% lidí,
kteří už jsou odsouzeni k zemření, tak i to je důležité. I ta, to má nějaký význam. Že jo? Já jsem v této knižce taky píšu nějaké dodatky, kde se zmiňuji právě o těch vyléčených a kde taky tam se zmiňuji o jednom článku, který jsem četl v novinách. Psala to nějaká onkoložka tady z Prahy, nevím, z které kliniky, a píše tam, že vyléčit rakovinu hladovkou je maxiblud. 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 Že ona, maxiblud tam bylo. Maxiblud je hezký slovo. Maxiblud, že ona nezná nikoho, kdo se takto vyléčil. No tak. A já tady píšu v té knižce, paní docentko, já taky neznám nikoho osobně, kdo vylez na Mount Everest. A přesto netvrdím, že vylez tam je nemožné. Ono si stačí něco o tom přečíst. No, takže opravdu, je to z neznalosti. Někteří lékaři vůbec, to mě nedejte ani, to ani číst nebudu. Tomu nevěřím, to je pitomost, to číst nebudu. Prostě odmítnou. To je zajímavý, vy. Proto mě to zajímalo, jestli tě třeba zvou ty doktoři, nebo jestli tě radši nechtějí vidět. Víš, jako, radši. Hele, já se mu vyhnu. Bacha, Dvořák. No. Co je? Furt ještě žije? No žije. No pytle práce. Kolik mu je? 90. Já se z toho zbázním, toho chlapa. Tady přežil půlku doktorů. No, jo. Tak v Liberci jsem známý. Samozřejmě tam mě doktoři berou. A můžu vám říct, že zpočátku, když tam byl ještě ten doktor Borč a ty lékařky, který mě pamatuju a který mě tam léčili, tak skutečně mě posílali pacienty. Sam, oni jim to nemůžou naordinovat. Ale zavolali mě telefonem, že mě posílají pacientku, o které vědí, že to umírá. A ať si s ní promluvím, ať ji přesvědčím, že může žít. Tak no, přišla za mnou pacientka. 2 roky předtím je na melanom zemřel manžel a doma měla 3 děti. Přišla a já jsem se jí věnoval. Opravdu to je opravdu nalej várna. No. A ona tak pokejvala hlavou. Asi za 1/4 roku, nebo tak nějak, mě volal její bratr, že jeho sestra zemřela. Že přišla ode mě, že si lehla do postele a vzdala to. Nebylo to nic platné. I když ty lékaři ji poslali, opravdu chtěli ji zachránit, protože věděli, že má doma ty 3 děti a to malo platné. Ne, neměla tu sílu. No prostě, proto říkám, ty 4 podmínky jsou potřeba. Ale hlavně je ta vůle a ta víra. No. Představ si, jak jsou ty osudy propletený, jo, Stando. Já jsem se až teďka od tebe dozvěděl, že to byl o tobě ten článek v té Halo sobotě. Ano, to byl o mě. No. A já jsem ho tehdy čet, protože na to umírala moje maminka. A já jsem jí to přines, ten článek. A sehnal jsem jí tehdy... Brojs, ta kniha byla v nějakým takovým samizdatu. Bylo to možné sehnat v českém překladu, ale jenom to bylo jako na papírech. A já jsem to od někoho sehnal a dal jsem to mámě do nemocnice, kde ležela, protože jsem tomu věřil, mně to přišlo, že to je možný. To je ta sranda, že tady teďka sedíš, protože já jsem nevěděl, že to seš ty. O kom jsem tehdy četl. Mám ten článek schovaný. No, já si ho pamatuju. No. Ale nevěděl jsem, že tady sedíš pořád takhle. No. A představ si, a ta máma, já jsem jí to dal, aby teda jako se inspirovala. No a když jsem přišel příště na tu návštěvu, tak jí říkám, četla jsi to? A ona řekla, já jsem to půjčila tady tý paní. Ona to nechtěla číst. Už to taky, pro ní to nebylo. Ona to nedala. Ale to je teda takhle se proplétají a potkávají osudy navzájem, což teďka je pro mě ještě silnější jako zážitek o to, že to je takhle ještě propojený osobně.
Tak takhle, to jsem ti chtěl povědět, abys to věděl. Takže já to znám od mámy, že pro někoho to není, někdo to nechce, už prostě ho to nezajímá. Chce, aby ho někdo otoperoval a nějak to jako dopadlo a uvidíme, jak to bude dál. Jako, no. Ono, skutečně je potřeba k tomu sebrat to dovahu. Řada pacientů, tak jak já to sleduju, je, pro něj je to pohodlnější, hodí to na někoho jiného. On se pan doktor postará a já nemusím nic. Jo? A oni mě litujou, kolem mě choděj, pečujou o mě, pamlsky mě nosej, litujou mě a budu tady pohodlnější. No, než se sebrat a spíš ty příbuzní jako přitáhnout k tomu, aby mě nadnášeli takovou tou láskou, že jo, abych já měl pocit, že teda mě věří a že to můžu vybojovat. No. Hele, a taky si to vysvětluješ tak, že ta sebeuzdravná síla je v tom těle, že to tělo to umí, když mu dáš tyhle ty podmínky? Víš, když jsem já tuhle tu metodu dostal, a zejména telefonem, když mě řekli, tak mě řekli, princip je v tom, že tou hladovkou se tělo vyhladoví tak, že nakonec stráví ty nádory. Tak to byla ta prvotní informace. Dneska vím, že to je jenom půlka pravdy. Ta druhá půlka je v hlavě. Že vlastně si to člověk naordinuje, že musí být přesvědčený, hlava to všechno zařizuje. Dneska to vím, tenkrát jsem skutečně věděl jenom o tom těle, ale tím, že jsem byl tak o tom přesvědčený, tak jsem si to vlastně nevědomky do té hlavy srovnal. Ale v té hlavě to musí být především. A pán Bůh. Tak to je. Víte, když jsem přijel, jezdil sem do toho Saloka, tak to Saloko vlastně založila Lidová demokracie, tenkrát se to založilo na Karláku, jo, tam, co je Lidová strana. A ty schůzky byly v tom hlavním sále Lidové strany. A tam v čele byl kříž. Bylo to krátce po revoluci, čili ty kříže tenkrát nebyly, ale tam byl. A ty debaty tam kolem toho, diskuze byly úžasné všecko, ale pořád jenom jako světsky. A najednou se tam hlásil nějaký pán, furt se hlásil a furt mu nedávali slovo, a on furt se hlásil, byl to takový šikovný mužský, tak asi 45, ale v džínovým obleku, to už tenkrát bylo něco, to se ještě nenosilo, a on v džínovým obleku a nakonec mu dali slovo a on vstál a povedal, já jsem jenom docent Kostelecký a jsem pracuju v Americe v Kolumbijské univerzitě a u nás léčíme rakovinu nebo i prevenci, stavíme na třech pilířích. Zdravá výživa, zdravá voda a Bůh. A já žasnu, že tady jsme v sále, kde v čele je kříž a o Bohu tady napadla zmínka. To byl zlom a najednou se to všecko, ta debata, začala směrovat i duchovně. A já jsem v té době už vlastně toto přesvědčení měl, že to je skutečně zázrak. A že v tom ten pán Bůh je především. Že bez toho není nic. A to ještě nevymyslíš, že ten docent se jmenuje Kostelecký. No. To je perfektní. No. To je muž na svém místě. Máte někdo? Tady, ano, ano. Mohli byste, prosím vás, dokončit tu myšlenku o tom, co jste požíval, tam, jak jste se zakuckal.
tu řepu, jak jste, a co jste, a jak často jste ty požívatiny? Ty šťávy, ty brojsovy džusy nebo šťávy. No, tak tady, to tady je přesně popsané v té knižce. Nesmí se jíst vůbec nic, samozřejmě je to totální hladovka a jenom se pijou zeleninové šťávy, což je složení na 3/5 červené řepy, 1/5 celer a 1/5 mrkev. Ale skutečně vylisovaná jenom šťáva, v tom nejsou žádné pevné části. A je tam vylisovaný, vymačkaný jeden syrový brambor do toho. Tyto šťávy já jsem dostal ze Švýcarska, protože tam je vyrábí firma Biota. V té knižce je i obrázek ty flašky a vyrábějí tam ze zaručeně nechemizované zeleniny. Ona je možná, ta šťáva, si vyrábět i u nás, ale těžko u nás dostanete nechemizovanou zeleninu. Tam je to garantovaně nechemizované zeleniny. Čili já jsem z toho Švýcarska dostal 630 flašek, tyhle ty, a oni mě to napsali, že teda k tomu mám být, a ty bylinky taky k tomu. A k tomu se pije, teda pijou ty čaje. Toho čaje se má vypít tak asi 2 až 2,5 litru za den. Hlavní složka v tom čaji je šalvěj, pak je tam třezálka a máta peprná a meduňka v určitým poměru to je. A taky je tady návod, jak to vařit, protože některé bylinky se musí vařit jenom, ty drogy se dostane s vařením a někdy zase jenom spařit, tak to, že to se musí na dvakrát a pak to slejt dohromady. A pít to po malých douškách celý den a k tomu pít tu šťávu z ty červené řepy. Když jsem to dostal a dostal jsem těch 630 váhů, bylo to 3 kartony po 12, tak jsem si říkal, no jo, ale hladovku mám 42 dnů a flašek mám jenom 630, co budu pít ten zbytek? No. Já jsem nakonec zjistil, že z začátku jsem vypil ty šťávy tak 3/4 láhve, potom půl a ke konci už mě stačilo 1 láhve na 3 dny. Pan Brojs tady píše, že stačí jenom 1/16 litru tyto šťávy na den, aby člověk... Ta šťáva samozřejmě není nějak s tím léčením, a možná, že jo, že to tady, ale hlavní důvod je toho ten, že během té hladovky člověk dostane tou šťávou to minimum minerálů a vitamínů, který dostane právě tím. A jinak se pijou jenom ty čaje, aby prostě se organismus stále čistil. Pořád, já jsem nakonec zjistil, že nedokážu vypít 2 litry nebo 2,5 dokonce toho čaje, protože no, bylo mě to jako nechutnalo mě to. A tak jsem povídal, no tak konec konců na to očištění organismu mě bude stačit možná litr a čtvrt a ten zbytek jsem doplnil minerálkou. Tenkrát tady byla k dostání běloveská Ida. A protože já jsem vyrůstal v Náchodě ještě před válkou, tak jsem byl zvyklý na tu Idu. Tak jsem si koupil tu Idu. To je prostě neslaná, neperlivá, taková přírodní minerálka. A doplňoval jsem to tou minerálkou, abych ty 2 litry denně vypil. Takže polovička čaje, polovička tyhle minerálky. A protože první 2 dny mě ty čaje vařila manželka, a ona prostě, no, když ji umírá manžel, tak to víte, že prostě měl jsem péči. Tak ona ten čaj uvařila silnej. A mě to nechutnalo. A já jsem švindloval a nepil jsem. Za 2 dny
jsem byl tak dehydrovaný, že když jsem ráno vstal z postele, tak jsem se skácel jak špalek. Prostě odkrvený mozek a omdlel jsem. Manželka říkala, no, dva dní to držíš a už padáš na to. Tak mě zvedla, dovlekla mě na záchod, tak jsem seděl na záchodě, když jsem vstal, tak jsem znova spadl. Tak říkala, že tak to nemůžeš vydržet. Tak mě dovlekla do postele a já jsem zavolal toho přítele, toho, co mě uspával, a říkám mu, Dušané, já jsem na tom takhle, a on povídá, no prosím tě, tak málo piješ, jsi dehydrovaný, musíš pořádně pít. Od té doby jsem si ten čaj začal vařit sám. Už jsem si ho vařil tak, jak je to tady napsaný, aby mě to chutnalo a žádný další problém už nebyl. Až do konce hlavy. Jezdil jsem autem, pracoval jsem, i fyzicky jsem pracoval. No, takže skutečně se to nechá snadno, když je člověk, ale fyzicky na tom dobře. Já jsem začínal tu ledovku, když s váhou 84 kg, měřím 1,80 m, takže něco jsem měl navíc, a skončil jsem s váhou 69, čili ztratil jsem 15 kg. A přitom jsem denně chodil na záchod, na stolici, na malou samozřejmě, protože když člověk vypije 2 litry, tak chodí, tak se chodil i dost často, ale i na stolici jsem chodil. A tomu Borčovi jsem povídal, pane primáři, jak to je možné, když nejím, že chodím ještě na velkou. On mě povídal, no když jste ztratil 15 kilo, někudy to muselo ven. Čili člověk tráví vlastně ze sebe, a musí se skutečně denně jít na stolici. A to já jsem ovšem nevěděl, tohleto, že se denně musí. To tě překvapilo. Ale prostě já jsem chodil normálně. A když jsem potom, právě když jsem potom šel za tím léčitelem, kterým jsem to taky konzultoval, on to taky ten léčitel doporučoval, hladovku, jo? Ale to jsem nevěděl předtím. A já, když jsem potom za ním šel a říkal jsem mu o tom léčení, tak on dělal, a chodil jste na záchod? Já vám chodil. No to jste měl kliku, povídal. Protože kdybyste nechodil, tak by to ve vás zůstalo a intoxikovalo byste se vevnitř. Dostal byste, jo, prostě to. A či každému pacientovi říkám tyhle ty hlavní poznatky. Sledovat stolici, musí denně, a když náhodou by se zastavila, tak musí pomoct klistýr, protože musí ty střeva se proplachovat stále. Tak to je první rada. A druhá rada, každému říkám, pít. Protože jakmile přestanete pít, třeba 4 hodiny nebudu pít, tak pak to nedohoníte, kdybyste se rozkrájel, protože půl litr piva člověk vypije na extrema, jo? Ale čaje, když nejíte, máte prázdný žaludek a máte pít větší množství, podporný. Takže každému říkám, dejte si posteli malou skleničku, to menší, tak malou skleničku vody a vedle toho malou skleničku čaje a každou čtvrt hodinku loknout a pořád pít, nepřetržitě pít celý den, protože jinak je člověk dehydrovaný, nedohoní to. To seš potom jako takový ten čáp, vzpomínáš? No. Tak. Ten skleněný, jo. Který tak pořád. No, to je on. Pořád. No. Musíš tak. Tak to jsou standové rady. Má někdo něco? Ano? Já jsem si chtěla zeptat, jestli si teda myslíte, že když má někdo doporučenou chemoterapii, tak by ji měl nejdřív podstoupit, než bude uvažovat nějaký alternativní léčbě? Nepochybně. Víte, já nezrazuju od lékařské péče. Nezrazuju. Pan Brojs tady píše, že kdo podstoupil chemoterapii, že nemá takovou šanci uspět hladovkou.
to je pravda, to tady je napsané. Ale ta knížka vyšla před 30 lety, 40. Dneska ta medicína je trochu dál. Už ty metody, ty chemoterapie jsou jiný, jsou pokrokový a jsem přesvědčený, že tolik neškodějí celému organismu, jako škodili před těma 40 lety. Prostě ty zastáváš to stanovisko, že ty doktoři prostě museli toho člověka skutečně tak jako dovést do toho stavu, kdy jako už si pomůže sám. Rozumím tomu, že? Dneska už veliký procento lidí je vyléčitelných normální metodou, že jo, no, lékařským nějakým zákrokem. Tak proč předcházet touto metodou? Protože tato metoda mně se zdá naprosto jednoduchá, a já jsem ji absolvoval krásně, ale je to v hlavě. Jakmile to člověk nemá v hlavě, tak s tím taky nemusí uspět. Hmm. Co na to doktor Vojáček? Jako nikdo neví, já tady se obracím na doktora Vojáčka. Je to proto, to je Honza Vojáček, mudr Honza Vojáček, Jan tedy Vojáček, který je vedoucím lékařem, jak se to jmenuje? Kliniky funkční medicíny. Kliniky funkční medicíny, kde mimo jiné pracuje asi možná vám známý doktor Jan Šula, který teďka se vyskytoval v různých jako rozhovorech a médiích. A my jsme spolu dělali rozhovor, měli jsme spolu v Rožnově pod Radoštěm na kongresu o inteligentním těle, jsme měli spolu takovou besedu, kde jsme besedovali a proto se takhle třeba obrátím na něj, ale on o tom nebude chtít tady mluvit, protože Honza ví, že je tam kamera a že ho někdo slyší. Já bych chtěl říct jenom jedno, že dneska už je známo, že ta kalorická restrikce jakoby obrovsky působí na mobilizaci obranných mechanismů i těch protinádorových a hlavně ten nádor skutečně se tam změní ten jeho vnitřní metabolismus a on tou kalorickou restrikcí dostane výrazně zabrat. Čímž pádem se tam vlastně ten dvojí mechanismus, že on se výrazně oslabí a zároveň tím stresem se aktivuje vlastně imunitní systém, kde dneska se víceméně ta léčba zaměřuje na otrávení toho organismu a spoléhá se na to, že se otráví ten nádor dostatečně, aby byl zlikvidován a spoléhá se na to, že zároveň pacient přežije. Kalorickou restrikcí myslíš hladovku, jo? Ano. Ty jenom jako nevznik třeba zmatek. Takže ty metody dneska... Ty bys si klidně jako lékař doporučil teda tu kalorickou restrikci? Já jednoznačně bych ji doporučil a plus další imunostimulantní metody, což třeba pan doktor Šula právě pracuje s tou imunomodulační léčbou. Takže princip je jednoduchý, nádor vznikne jenom v důsledku toho, že nastane chyba v imunitním systému. To znamená, že vlastně my jdeme jenom cestou podpory imunitního systému a jedna z nich je i kalorická restrikce, čili půstování nějakého charakteru. Takže já si myslím, že je to jenom o té spolupráci, o které mluví pan inženýr, že jenom by stačilo trochu do té medicíny vložit jakoby méně ega a více selského rozumu, protože ty principy jsou naprosto logické, jak funguje naše tělo a stačí mu trošku pomoct a nejenom dát té imunitě za uši, za jako vyhání čerta ďáblem, což ta chemoterapie bohužel dost často je. Takže jenom nesmí se zapomenout na imunitní systém a jak řekl pan inženýr krásně, na to čištění toho organismu, protože prostě jednoduše on je chronicky intoxikován něčím. Takže čistit a zároveň podporovat imunitní systém. To je doktor, viď? No. Můžu se tomu zeptat ještě? To krásně navazuje, totiž mě totiž celou dobu vrtá hlavou, když jste říkal ty čtyři podmínky, tak vlastně já mám dojem, že v mnoha případech ta podmínka, aby ten člověk na to měl energie, se právě zabije tou konzervativní léčbou, že po ní už řadě lidí prostě ta energie na tuhle metodu nezbyde. Když to kdyby ji zkusil předtím, tak je možný, že by ještě to odhodlání sebrali, i když by nebyli třeba ještě v tom stavu, že není na vybranou.
Hele, ono, já rozumím, teďka promiň, že ti skočím do řeči. Já, jak poslouchám Standu, tak tomu rozumím, že nechce jakoby se chovat, jakože je ten lékař nebo něco takového. Je prostě, doporučuje nějakou radu, ale zároveň, když ho posloucháte pozorně, tohoto chlapíka, tak slyšíte, no, ten čaj mi tak nedělal dobře, tak jsem si dal minerálku, dal jsem si to jako půl na půl, abych ty tekutiny... Je to prostě o tom, že stejně ten člověk tam najde tu cestu, pokud ji chce najít. No. Pak ji on najde. Takže... Ale stejně ji nikdo nemůže zvenku někomu jako vnutit. Nelze někomu vnutit, instalovat tu hladovku a říct mu, tady to máš a tohle to půjde. A tak si myslím, že takhle to chápu, jo? Že ty nechceš vlastně nebo nějak jako proti těm lékařským postupům něco říkat, rozumím tomu, ale zároveň sám seš takový ten správný jako fiškus, který si to tam nainstaluje nějak sám, že jo, manželka, ty čaj je příliš silný, to pít nebudu, pak stačí omdlít, že jo, a je ti jasný, hned se ti rozsvítí, musím si to vařit sám. To je to skutečně každého rozhodnutí, individuálně. Jestliže někdo má takovou sílu na to, že to chce podstoupit i bez ty chemoterapie a před ní, tak prostě, tak si to podstoupí. Je to jeho rozhodnutí. Tak. On musí podepsat reverse nějaký u těch doktorů, že se vzdává tyhle léčby a že se bude léčit sám, ale opravdu je to skutečně jeho rozhodnutí. Je to, co jsem říkal, když přijdou lidi a říkají, nasadíme dědovi léčbu, no tak to je pitomost. Protože oni mu ji chtějí nasadit, protože oni mu nemůžou říct, že má rakovinu, protože on by to neunesl, on by skočil v okna. Tak oni mu nasadí hladovku. No, a já říkám, no, tak se vám vysměje, že ho chcete umořit hlady, že jo? To vědomí, co mě je a jak jsem na tom, to mě musí stimulovat a vyburcovat k tomu k dalšímu kroku, co udělám. Buď to mám odvahu do toho jít takhle, anebo to nechám na doktorech. Protože říkám, 95% lidí, kteří od mě odcházejí, anebo i víc možná, to nechají na doktorech. Nepodstoupějí to. Je to pohodlnější pro ně. Pohodlnější, ať se stará někdo jiný. Můžu? Já jsem se setkala s paní doktorkou z onkologie, z radiologie a ona mi tehdy při mé diagnoze, teda, když jsem podepisovala právě reverse, že jsem si chemoterapii ani ozařování nechtěla nechat dát. A ona mi řekla, no hlavně neskoušej se brucovou dietu. Ani nevím, jak se to čte. A já jsem do té doby o tom nevěděla. No tak... Už to přišlo. Poslal jsem si knihu. Děkuji, že jste ji napsal nebo doplnil ty vaše poznámky, protože už je to 2 roky a žiju. Paní doktorka mi řekla, že za 3 měsíce se vrátím a nebudu moc být ozařovaná. Já jsem ji teda vydržela ne celou dobu, ale jsem tady. Já jsem pak nikam nešla teda už. Možná jste ten typ jako jedna moje známá, který když řekli, vy bohužel nikdy nebudete mít děti, tak ona řekla, no tak to mě nastartovalo. Takže už má 2. Přesně, možná jste ten typ, možná vás správně odhadla ta lékařka a musela říct tu větu, hlavně neskoušejte tohle, aby věděla, že vy to uděláte. Protože někdy, to je právě ono, odhadnout ten typ toho člověka. Někdy je dobrý někomu říct, tohle, prosím tě, kdyby ti tohle někdo chtěl vykládat, jo, nebo kdybyš to snad dokonce si přečet tu knížku, tak nezblbni a nedělej to. A musíte vědět, že máte před sebou toho typa, který hned, počkej, co to je? No, zkusím, že jo. No. Protože někdo není na to, když mu řeknete tohle udělej, takhle to musíš, tak on má v sobě mechanismus jakýsi, což taky záhada nás jako lidí, že to okamžitě odmítne. Prostě odmítne tenhle ten typ manipulace, nátlaku, má dojem, že já ji nebudu poslouchat nějaký keci někoho, jo. Naopak, já si budu dělat, co chci já. A na něj funguje ta obrácená metoda. Pak jsou ty vojáci, těm to musíte dát jako příkazem prostě a oni to splnějí, uzdravějí se, hotovo. Uzdraven. No ne, protože nedávno zrovna nějaký voják přece přesně takhle se vyléčil z rakoviny. To byl velký rozhovor, zázračné vyléčení a to byl voják, tenhle ten člověk. A přesně nějak si to tak jako v hlavě srovnal, pak mu za ním chodili nějaký kamarádi, ty mu jako pomáhali a on našel v sobě tu sílu. Jo, ano, viděl jsem to taky. Že jo? No, byl takový chlapík. Jo. Voják.
To se mi líbilo. Nám tady mlčky sedí pan. Tak mu polož nějakou otázku. No právě, já jsem bojal, že ho taky musíme vtáhnout do diskuze. Já vzpomínám na ty natáčení, samozřejmě u nás taky, a pamatuju se, že jsem při tom natáčení říkal, nebo ještě před ním říkal panu Williamovi, že jsem v televizi viděl nějaký program, ve kterém se debatovalo právě o tom filmu, o tom prvním, který jste teda viděli, a ten si posňáky, jako to, jak jsou ty vyrátoři, říkali, pan Politikovič by se měl stydět za to, že natočil tenhle film, ten, co jste viděli. A já jsem povídal, a za co by se měl stydět? Za to, že natočil pravdivý příběh. No právě za to, ano, ano. Právě, no. Přesně tam. A oni tomu nevěřej, a on natočil pravdivý příběh a tím se dopustil nějakého fopa, nějaký, no. A víš, proč to musí říkat ten Sisyfos? Protože to byl nejlstivější člověk. No. Ten přelstil smrt i bohy. No. Oklamal je, podvedl, takže pravda je pro něj něco, za co je potřeba se stydět. No, celá správně od Sisyfa. Tak pan Politikovič to natočil přesto natočil ten druhý díl. A krásně odpovídá na tvoji otázku. Mně se líbí, že se ti povedlo ho vtáhnout. Do debaty. Styděl ses, Williame? Ne? No jo. Pan William je vynikající režisér, dokumentarista. Já jsem viděl hodně několik filmů z Indie. Natáčel s Dalai Lámou film. Když byl Dalai Láma tady, tak taky natáčel s ním, že jo, v Praze. Takže... Kdybyste měli mít spolu pořád, jako... Okénko Stanislava Dvořáka, dnešním hostem je William Politikovič. Jak se ti líbil ten film o tom chlapovi, co žije v té zimě? Viděl jsi to, ten Int, jak zvládá tu zimu, jak žije v tom mrazu nahatej, jak se tam koupe pěkně v té řece, zpívá ty písně. To byl dobrý, ne? Jo. William mě dokonce říkal, že on je jediný člověk na světě, jako režisér, který mu Dalai Lama dovolil natáčet obřad, duchovní obřad. Nikomu to Dalai Lama nedovolil, on je jediný na světě. Jemné cinknutí na buddhistický zvoneček, které se ozvalo, naznačilo, že je 9:30 večer, 21:30, teda aspoň doufám, že jsem to správně pochopil. Takže máme takovou půl hodinku, většinou do těch 10 hodin, tak uzavíráme pořad 2,5hodinový, tak se tak jako snažíme, někdy se to zvrtne a pokračuje to dál, ale je ta 9:30, takže máme půl hodinku na takové, na postupně, teď mluvil William a... A mě to ohromně, to je tak krásný, Stanislave, tě sledovat, jako jak máš, víš, jak to sleduješ všechno, jak ten William, ale já už jsem není tak zvyklý, že já ani se ho na nic neptám. Že William jen tak vyzařuje, on je přítomen a právě spousta lidí to oceňuje. Rozumíš, člověk se snaží něco vykládat a oni pak řeknou, ale stejně ten William. To bylo nejlepší. Jak on se tak tvářil celou dobu. A co on si asi myslel? Já jsem, hele, s Williamem jsem zažil takovou situaci. Byli jsme ve Znojmě a byl tam náš kamarád Broňa Mikulášek. A Broňa Mikulášek je takový trochu adrenalinový typ, jo? Nebo byl tehdy. A on byl takový soutěživý. A teď jsme jako tam seděli, ono pršelo, tak jsme nevěděli, co budeme dělat. Sedli jsme si do nějakého takového tam do čajovny. A teď tam byly hry, koukáme hry. A najednou Člověče, nezlob se. A teď jako skupina dospělých, dáme si člobrdo, jdeme na to. A teď jsme tam seděli, já nevím, kolik nás bylo, 4 nebo 5, a jedeme Člověče, nezlob se. A William
nikdy nikoho nevyhodil. On to hrál tak, že jako pořád někde jako se vyhýbal těm figurám. A teď ten Broňa, který vždycky, a ven, a! Tak začal říkat, co, jak to hraješ, to člověče, nezlob se, to se není možný. A došlo na situaci, která opravdu vyhrotila energii u stolu na maximum, protože William hodil dvojku, číslo dvě. A měl figurky tak rozestavěny, že měl pouze dvě možnosti. Buď to bude táhnout první figurkou a vyhodí soupeřovou figurku, anebo touto figurkou vyhodí sebe. Co myslíte, že volil William? William se zeptal, mohu vyhodit sebe? A na to jsme mu řekli, to už ne. Dobře, hraj si tady ten svůj styl takovej nějaký, ale sebe vyhazovat nebudeš, to už prostě je úplně proti smyslu té hry. Tak on s takovým těžkým srdcem vyhodil toho soupeře. A tímto stylem tu hru on vyhrál. Takže... Takže z ničeho nic, s takovým nějakým jako nepochopitelným způsobem, měl všechny čtyři figurky v tom chlívku a ten Broňa říkal, ty vole, tak tohle je teda lekce pro mě. A to, dlouho Broňa vzpomínal na Williamův styl vyhodit sám sebe. No. Já vzpomínám jednou, to už je taky asi dva roky, přijel William do Liberce. Budeme vzpomínat na William. Moment. Promítal tam svůj film, možná, že to taky viděli o ty prámě. Prána? To je, jsme energie, žijeme z energie, jsme energie. Promítal tam ten film. A když se to promítlo, tak jako dneska se to promítlo, tak pak měl k tomu něco povídat. A povídal, no my tady máme pana Dvořáka a on takovou hladovku držel, takže taky nejed a předal mě mikrofon a já jsem začal mluvit o ty hladovce a... No a po hodině? A mluvil jsem a najednou povídám, ale já jsem tady jenom jako host, hlavně je tady pan Poltikovič. A opravdu jsem se styděl, že jsem... Že jsi řekl pravdu. No, že jsem toho napovídal moc a tobě jsem nějak... No, hold, tak to bylo, no. Dobrý to bylo. A jednou se stalo, že William asi dvě hodiny nepřetržitě mluvil. Stalo se to. Připravil se a mluvil. Byl připraven mluvit. Mluvil nepřetržitě. Hanko, že to je pravda? Tady je manželka Williamova, která pečlivě sleduje každé slovo svého manželka. Protože jich neříká moc. Tehdy byla šokována jeho výřečností. Takže i to se může stát, že i on mluví. No, ale jo, když... Má někdo otázku na Williama? Má někdo na Williama, prosím vás, otázku? Ne, už tvé renomé je znám. Já se zeptám. Ano, tady. Kde byl teď naposled na cestách? Souvislou větu. Indii a v Barmě. Tak já jsem ho dokázal rozpovídat. Fakt. No a trošku něco blíž. Jako nějakou zemi, která je blíž, nebo... Ne, jako co tam dělá, natáčel, dobře, co natáčel, nebo jak tam byla. Kvůli čemu chvilenku. Tak je to trošku z jiného soudku, ale... V té Barmě jsem natáčel něco o animismu, šamanismu a v Indii film o tantře. Co tantra? Co ti to... Co ty na tantru, Stando? To mě nechává klidným, ne? To ne. To ne. Já prostě tyhle indické, nebo východní, nepotřebuju. Mně stačí křesťanství a já chodím do kostela, já vím, že Pán Bůh je mezi námi všude přítomnej
a ať děláme, co děláme, tak všecko vidí a všechno. A vede nás správným směrem. Takhle to vedu já. No. Moje dcera chodí na jogu, no, tak tam ta trošku tak... Někdo chodí na jogu jenom jako, že sokoluje, že jo? No, a někdo hold tu jogu i prožívá duchovně třeba, že jo? Tak moje dcera se to teďka učí taky, to spojovat s tím duchovným, no, ale... Co zeťák, co ten? Ten je imunní proti všemu. Taky dobře vypadá. Ne, ten, dět, ten náš dět je, to je neskutečný, neskutečný motor, jako ke všemu, když stačí jenom, že mu bude opravdu to 14. ledna příštího roku. 12. 12. 12. ledna. No a my to slavíme 14. pozor, jo. 14. ledna. Ne, že přijdete všichni, to ne, ale... Takže už dneska plánuje, jaký budou ty 90. jo. Jako, kde to bude, v který hospodě, kolik lidí, aby na někoho nezapomněl. A s tím bude žít do toho 14. ledna, když se to má slavit. To je něco úžasného. Vemte, že my máme tu chalupu, dneska je trošičku předělanější. A aby prostě on, ten motor byl, že já to vymyslím, manželka to zaplatí, a on to namaluje a ještě taky něco zaplatí. Jo. A furt tam něco... A postaví. Já tam furt něco vymýšlím, aby to tam bylo hezký, krásný, všecko okolo. William vlastně, když tam byli naposled, tak už toho tam spousta bylo, že jo, tak něco udělanýho. Krásně se s nima natáčelo. 4 chlapy, hele, 3 dny. Ani tam slovo. Natáčeli potůčky a všechno, tam všechno v tom filmu taky nebylo. Jo. A takže ten Jetson je dneska normálně neskutečný, jo. Já jsem s ním chodil asi před rokem plavat, říkal, pojď, jsi tlustej, pojď plavat do bazénu. Koupili mi za 500 korun k Vánocům ty plavenky. Já myslím, plavky. Ne, plavenky. Tak s ním jdete, tak já poprvé, že jo, dám si kilometřík, ne. Na mě 60, že jo, jenom to. Říkám, to nedám, neblázní, jako to, fik, tak já půl, on kilometr, že jo. Další za týden, tak já třeba 700 a on furt ten kilometr, že jo. Ale trvalo mi to třeba 14 dní, než jsem ho dohnal, pak jsem mu to už říkal, vidíš, zvládneš to taky. Furt má ten kilometr, ale on ho má 2x za týden. Vy to schodíte někdo plavat a plavete takhle 2x v týdnu ten kilometr a je vám 90. A je vám 90? To je neskutečný, jako jo. Aha. To je neskutečný. Možná by si mohl zmínit, že si teprve 31. března tedy složil funkci soudního znalce. Jo, jo, no. Tak já už byl jsem soudní znalec 27 roku a pro oceňování nemovitosti. A už 2 roky říkám, že toho nechám, že hold, přece jenom už to nechám mladší. A pořád za mnou lidi chodí a nedají pokoj a pojď nám to ještě ocenit za to. A tak teď jsem už říkal definitivně, že skutečně skončím. Tak 31. března teďka už jsem definitivně skončil. Jasně, ale jenom s těmi soudními odhady. No, no. Odhadovat tak, jako můžeš, jo, ne můžu, jako soudní znalec. Můžu, no. Odhadovat může. Máš tu kulatý razítko, ještě to druhý. Jo, mám. No, tak. Ještě mám 1 kulatý razítko. No. Stande má i kulatý razítka. Může vám udělat odhad nemovitosti, pokud nebudeš plhat někam do podkroví vysoko nebo klouzat po schodech. No kvůli tomu jsem to vlastně zrušil, protože jsem jako vedený jako soudní znalec u soudu, tak když soud mě určí jako soudního znalce pro rozvodovou při třeba, abych ocenil majetek pro rozvod nebo tak, tak tam musím jít, protože nemůžu se vymluvit. A no, někdy opravdu je to nepříjemný, protože člověk leze do nějakého sklepa, kde jsou kostrbaty schody, všelijaký, a zábradlí tam žádný není, abych se něčeho chytil. Já bych tam taky mohl třeba spadnout a pobůrat se, nebo líst někam na půdu po žebříku, abych prohlídl krovy a to. Tak už je to pro mě i nebezpečný, jako fyzicky. Tak jsem povedal, že už toho nechám. No. Hmm.
Hele, a máš nějaký zranění občas? Jakože třeba upadneš nebo něco se stane, zlomíš si něco? Před dvouma rokama jsem upadl, to jsem jel pomáhat zeťovi stěhovat nějaký... vlastně za auto a já jsem s ním jel stěhovat něco. Přenášel jsem takovou panu, jak se na tom navlíkávají ty... Jo, Krejčovskou. Oblečení se na to navlíkávají. Tak jsem to nes takhle nad hlavou a najednou mě to zvrátilo a já jsem upadl na záda a zlomil jsem mě páteř. Před dvouma rokama. Tak jsem, ještě jsme spolu dojeli domů. Já jsem byl, to bude dobrý, teď se půjdu plavat, já to vyplavám. Bolelo mě to. Pak jsem povídal, když mě svažil doma, dceru jsme informovali, a ona pak hned ho nás do špitálu. A já jsem byl, ne, domů. No, tak jsem se ještě domů osprchoval a to. A povídám, no přeci jenom asi do toho špitálu budu muset. Tak jsem byl, pojedu tam tramvají. Tak jsem vyšel z domu a šel jsem na tramvaj, že pojedu do nemocnice tramvají. A zjistil jsem po pár metrech, že to nepůjde. Že teda to bolí. A náhodou tam vyjížděl nějaký chlap z parkoviště, tak jsem byl, prosím vás, máte chvilku čas. On byl, jo, to pak potřebuje. Já jsem upadl a potřeboval bych odjít do nemocnice. A tak jo, tak jsem jel stopem do nemocnice. Přišel jsem tam, vzal jsem si tam ten pořadový lístek, asi 23. jsem byl na řadě na ty chirurgy. A tak jsem tam seděl čekal, a furt jsem poposedával, bolelo mě to. Asi za hodinu přišla dcera a povedal, tak co je? No a akorát jsem šel nazadu, no tak mě pomohla, že jsem šel do ordinace, poslali mě na rentgen, zjistili, že to mám první bederní obratel, pan doktor ví, co to je. A když jsem tam přišel, no, ještě že prej to není jasný, tak ještě na sono jsem šel. No a usoudili, že dostanu korzet. Tak mě dali ten odepínací korzet, že to budu muset dva měsíce. No, a já jsem byl pro Krista pána dva měsíce ležet v korzetu, co ze mě bude? To schátrám úplně, to svalstvo. Naštěstí mě dali, když mi dali ten korzet, tak mi dali takový papír, jaký cviky mám dělat, abych nezeslál. Jo. Třikrát denně. Já jsem to dělal asi 6x denně. Nohama proti stropu, jako když se jede na kole, a jo, a rukama cvičit. No, abych prostě se udržel ve formě. No, když už jsem to měl asi 3 neděle, a jo, a řekli mě, že můžu jenom ležet nebo chodit, a sedět nesmím. Mm-hmm. Tak jsem přicházel po bytě, no, a když už jsem to měl asi 3 neděle, tak jsem povídal, ne, to nejde. Půjdu zase plavat. Tak jsem zavolal zase Zetě a říkal jsem, přijeď pro mě, jdem do bazénu. Tak jsme jeli do bazénu, hoď jsem vzal taky plavky a já jsem povídám, musíš mě hlídat, jestli, když vlezu do vody, jestli taky budu moct vylíst ty vody, když mám tu páteř, takhle. Vlezli jsme do vody, ještě ten den jsme uplavali 700 metrů spolu. No, a pak jsem zase navlít ten korzet a to, tak po dvou měsíci mě to sundali, no a už to zase bylo dobrý, no. A teď jsi prostě dobrý? Nemáš tam jako pocit, že tam někde nebolí? Nebolí? Nic. A léky? Já a říkal jsem, nemohu jít na to do lázní, a oni řekli na to... a oni řekli, na to lázně nejsou. Já mám dojem, že záchvat smíchu je nejlepší závěr. Tak máme ještě asi 10 minut. Co máte? Záchvat smíchu je nejlepší závěr. Rád se směješ, viď? No samozřejmě, no. Tak to...
My na chalupě máme pořád veselo, tam se střídají známí a něco se vypije. On je muzikant, on hraje na klarinet, já mám harmoniku, tak spolu koncertujeme takhle. No. Hraješ na heligonku? Na heligonku, no. A tak říkám z legrace, že máme skupinu Dva Cabanos. Jaký máš repertoár na heligonku? Ale takový lidový písničky sami, no, normální. Co se hodí na heligonku, že jo? A ty bys takhle zanotoval i bez té heligonky něco? Ale ne, no, to si netroufám. Ne? To ne, tak ne, to jenom myslím, kdybys náhodou. Ale já jsem byl na Novém Zélandě a představ si, co se nám tam stalo. V Rotorua, ve městě Rotorua, jsme bydleli u nějakého Maora, který pokud se dívá, tak ho zdravím. Jmenuje se Frank a jeho tatínek byl Čech, tohohle toho kluka, takže on trochu rozumí česky a víc rozumí, než mluví. Ale tak jako do té angličtiny občas proplétá český slova, což je velmi krásný. Zejména používá třeba slovo hovno, takže to tak jako proplétá do těch anglických vět, to tam zaznívá. A my jsme bydali u něj v domě a tam byla jeho maminka, 65-letá maminka Maorka. Maminka Maorka, tatínek Čech a Frank, teda Maor s českou krví. A ta maminka, oni zahájili setkání tak, že nás takhle jako vzali a začali zpívat českou hymnu naši. Ano, státní hymnu. Kde je domov můj? Tam začalo zaznívat v tom maorském bytě, jo? Česky. Tak jsme notovali hymnu českou, to byl začátek setkání, a pak maminka vzala kytaru, 65-letá maminka vzala kytaru, začala zpívat maorské písně, zaspívala, pak řekla, a teď vy. A dala nám kytaru. A tak jsme hráli na kytaru a zpívali písně. A když jsme se s nima loučili, druhý den, jsme tam přespali, strávili jsme intenzivní večer, kdy Maoři opěvovali české jídlo. Rohlíky, ty párky vaše, vynikající. Že oni sem jezdějí a milují českou kuchyni. Bylo to pro nás takový překvapivý. Tak druhý den, když jsme se loučili, když jsme odjížděli, tak oni zase opravdu jsme se museli vzít za ruce a oni nám zaspívali píseň jako na cestu, pro štěstí, do života, do další fáze. Setkání začalo zpěvem hymny, skončilo prostě společnou písničkou, maorskou, nádhera. To je dobrý, ne? Takhle přijít, kytara. Škoda, že jsi nevzal tu heligonku, člověče. Ale já myslím, že nám to docela dobře šlo i bez té heligonky. Šlo to dobře, no. William perfektně to zachraňoval, když už nebylo o čem mluvit, tak naštěstí vždycky zakročil. Ano. Takže připomínáme ten film, ten druhý film, který je tam v archivu u Williama Poltikoviče, Návraty dokumentaristů, jo, ten název. Je to v archivu České televize. V archivu České televize, kdybyste chtěli vidět. Tak si jo, vyvolejte. Část tohoto filmu je tam jako skuplovaná do toho. Některé ty sekvence tady, co byly tady, tak jsou i v tomhle tom druhém díle. V tom. A další díl se teda bude točit někdy za? Za 5 let. Budeme točit zase po dalších 10, že jo? No. Má někdo ještě něco? Ano? Po tom půstu, jak jste se nestal jídelníče? No, psal se tím vegetariánem. No, tak přece jenom... Jo, takhle, myslíte, jakoby ty první dny? No, jistě. Jo, první dny po půstu, po hladovce? Jo, první dny, no. Tak to se musí samozřejmě strašně pomaličku. První jídlo, to jsem měl jenom takovou polivčičku, vývar ze zeleniny, neslaný, nemastný, a pár lžiček jenom, a řekněme po 2 hodinách zase další, a takhle pomaličičku se musí začnout. Druhý den už trošičku zahuštěný s tou zeleninou a zase pomalu, a třetí den už třeba nějakou kašičku a tak, a do týdna už jsem jet zase normálně, samozřejmě vegetariánsky. Tak to už byla věc manželky, aby mě takhle prostírala, ale pochopil jsem, že to je potřeba takhle. No. A jinak, když k nám jezdí ty pacienti a já jim říkám, jsem jim říkal, že jsme vegetariánská rodina, tak oni nám říkají,
a co vlastně jíte, když jste vegetarián? No jo, a já říkám, hele, je asi 10 000 potravin a jedno z nich je maso a to nejím a to všechno ostatní můžu. A jsme teda jednou s manželkou řekli, když už těch dotazů bylo tolik, po každou chvilku někdo takhle přijde, tak jsme povídali, víš co, my připravíme jídelní lístek na celý měsíc, každý den jiný vegetariánský jídlo, aby a sepsali jsme to skutečně na počítači a když takhle přišli a dívali se, co vlastně jíme, tak jsem říkal, tak tady to máte. Každý den jiný jídlo celý měsíc. Jo? A to máte švestkový knedlíky, tam můžete mít, a to jo, bramborák, tam můžete mít. A, no to jsou báječní jídla všecko, že jo. Nebo i Čínu, manželka udělala Čínu, maso dvou barev, jo. Bez masa. Bez masa. Maso dvou barev, jedna barva byla z mrkve a druhá z knedlubny a udělala s tou báječnou. To ochutila jako Čínu, báječní jídlo, no. Nebo Hemenex. Mě udělala, no, bez šunky bez a bez vejce. Bez šunky a bez vejce, no. No. Stanislave, vy doma žijete v iluzi. Jo. Ona se to naučila báječně vařit za těch 10 let vegetariánskou kuchyni. A když k nám takhle lidi chodili, tak říkali, že by měla napsat kuchařku, protože to tak uměla. A skutečně chtěla napsat kuchařku a pak povídala, teď ono to ale je všude napsané. Stačí, těch kuchařek vegetariánských je tolik. Stačí jenom si nějakou koupit a chtít to vařit. Jo? Ta kuchařka vás k tomu nepřivede, ať je taková nebo taková. Musíte chtít. První naše kuchařka vegetariánská byla od manželů Červených, to jsou vegetariáni, takový i publicisti vegetariánsky z Ostravy. Ten pan Červený je inženýr a jeho manželka spisovatelka nějaká. A oni vydali tuto vegetariánskou kuchařku, měla takový polovalý formát a bylo tam napsáno 300 vegetariánských jídel. Což o to, těch jídel je všude dost. Ale ta knížka má jeden význam, že asi na prvních 50 stránkách je popsaná filozofie vegetariánství. Proč jíst? Protože vlastně naše metabolický systém naš je vlastně na základě bíložravců, že jo, máme dlouhý střevo, máme zažívání, který zpracovává potravu kvašením. Kdežto šelmy, které žerou maso, mají krátké střevo a tu stravu zpracovávají hnitím, že jim to hníje. Proto můžou sežrat i mršinu, že jo, nahnilou. Jo? Čili my jsme vlastně od pravdávna uspůsobení na příjem vegetariánské stravy. A to, že jíme maso, to je už jako spíš šelmovství v pozdější době. V pozdější době, ale zaplať pánu, jíme toho masa míň než toho ostatního, protože kdybychom jeli jenom maso, tak se skutečně otrávíme. Takhle to umře. Že jo? Takže zdravá strava je opravdu pro nás bez masa. Pro mě někomu zvoní budík a to já už znám z jiného představení, že si musí vzít lék. To jsem nedávno zažil, to jsme hráli 4 dohody, tam takhle zazvonil budík a říkám, co se děje? A paní říkala, musím vzít antibiotika. Takže vemte lék, samozřejmě. Takže prostě takhle, zase zastánce zdravé stravy, manželé Červení, první kniha a Soňa Červená, herečka, 90. Dneska už kolik je Soně? Přes 90. No. Tak Soňa je přísná vegetariánka a je také červená. No, tak. To jsem jenom chtěl k tomu jako doplnit. Abychom ty souvislosti chápali. Tu červenou nit vegetariánu. No, rozumíš, jak to tam je. Jo. Tak jo. Ještě tady nějaký mužský hlas něco řekl před chvílí, jakože chce něco říct? Bo se mi to zdálo?
že si bere prášek. Ano, tady někdo. Já jsem se chtěl zeptat ještě jenom na tu náběhovou fázi toho půstu, ale to už se tak nějak zamluvil. Takže... Náběhovou fázi půstu? No, jako, že jestli byla nějaká příprava. Druhý den vomdlel. Jestli byla to nějaká příprava, nebo prostě ze dne na den? Ne, příprava je velmi dlouhá a přece to vyplývalo. Ne? Když jsem dostal ty flašky a ty drogy k tomu, tak no, šalvěj, no, přezalka, máta, no, drogy. Tak, takže jsem asi prvních 14 dní před tou hladovkou jsem to bral jako na zkoušku, že jsem si to zkoušel. A u toho jsem normálně ještě jet. Tu jednu flašku jsem si odevřel, ochutnával jsem to, jestli se mě to nepřepije, jako, jak mě to bude chutnat, protože když 6 neděl nebudete mít jinou chuť, než červenou řepu, tak jestli se mě to nezvoškliví. Červená. No, a začalo mě to i chutnat, tak se bylo, no, tak je to dobrý. No a pak jsem hledal takový výchozí bod, čeho se chytnout, termín nějaký, kdy začnout. A bylo to 14. dubna v tom roce 90. Jsem ráno se probudil, najednou jsem měl takovou myšlenku, dneska začnu. Tak. Taky jsem to měl spočítaný, že to musím absolvovat těch 6 neděl do toho 1. června, protože my jsme měli 20. června nastoupit ve Švýcarsku do Alp na dovolenou. A já jsem říkal, no tak to bylo... Za těch šest neděl teda se vyléčím. Pak budou 3 neděle na zotavení a pojedeme do Alp. A ono to tam bylo. No. No, přesně. Takže jsem to měl spočítaný to 14. dubna ráno. Vzali jsme, manželka dělala snídani a já jsem byl, tak pro mě už ne. Já dneska začínám. No, tak už jsem si začal odvírat tu flaštičku s horčávou a to, no a začalo to plynout a to, a první týden běh a druhý týden a ono to tak jak se ukrajuje a zejména když u toho člověk pracuje, tak na to nemusí myslet, že jo, furt jsem byl v činnosti a to, no a 1. června jsem jedl první jídlo, no já jsem potom chodil pravidelně k tomu doktorovi Borčovi na prohlídky, když mě to schválil, tak, to, no. Tak ke mně budete chodit. A ono to pak mizelo. Každý týden sem přijdete, tak vždycky poprvé, když jsem tam přišel, to bylo po těch 3 nedělích, jsem k němu přišel, že jo. A bomba, tak přijdete zase za týden. Tak jsem přišel za týden a to už tam přizval doktorky ze svého personálu a povídal jim, viděli jste chlapa, který 4 neděle neje, podívejte se na něj, když na něm nic vidět. No a pak jsem tam přišel ten poslední 42. den a on mě povídá, tak dneska vidím poprvé u vás změnu. Lékařsky se tomu říká retrakce, pan doktor ví, zpětnej tah, že u mě nastala změna, že se to otočilo všecko. A povídal, tak přijďte ještě za týden, tak ještě za týden. Potom už teda on odcházel na dovolenou, protože on to byl tenkrát už starý pán taky a přes léto neordinoval. A tak říkal, hned po září se mě přijete ukázat. No a tak já jsem teda, říkám, nabíral jsem sílu těch 3 neděle, po 3 nedělích jsme vyjeli s manželkou autem, už jsem zase sám řídil, do Švýcarska a 14 dní jsme běhali po Alpách a byl jsem zdravý. Takže opravdu je to v hlavě. Opla. Inženýr Stanislav Dvořák přinesl nám všem naději. Tak, Stanislave, děkujeme moc.
Díky. William Poltikovič rozprostřel svůj klid. On to natočil. On má zásluhu. On má zásluhu. Stanislave, nikomu se nechce domů. Tak to začneme. Takže swing. Začneme to my. Začneme ten swing. Tak jo, moc krát děkujeme, že jste přišli a já vlastně nevím, kdy je příští Dušeká. Jednu bych rád udělal tady s doktorem Janem Bojáčkem. A když všechno klapne, tak 4. června přijede maorský mistr Ori Ori, který se jmenuje Tekaha, kterého potkala na Bali teď jedna známá a on je expert na komunikaci s miminkem v břiše. A učí to muže, učí muže, jak masírovat bříško své ženy, když je tam miminko. A tento expert Tekaha třeba umí přemluvit to dítě, aby se otočilo hlavou dolů, když se neotáčí. Takže mu tam přicházejí ženy, které byly poslány na císařský řez, nebo je jim doporučeno, že bude potřeba císařský řez, a on promluví s miminkem, pomasíruje, dítě se otočí hlavou dolů a narodí se normálně, což on tak dělá opakovaně, ne jako v jednom případě. Takže když to všechno klapne, tak by tady mohl být 4. června Tekaha, maorský mistr v komunikaci s nenarozenými dětmi. Tak jo.